Ahoj, vítám vás u nového podcastu a dneska je tady klasicky další rozkecáno. Zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža, ahoj. Ahoj. A jo, co jsem chtěl připomenout, tak v popisku máme odkaz na náš merch, takže kdo nás chcete podpořit, kdo si chcete koupit fotbalový tričko, řekla fotbal, nebo já občas mi chybí, tak v popisku uh, máte, máte odkaz, Budem rádi, když nás podpoříte. No, a velko ty se můžeš podívat, nebo pojď nám říct, co dneska budeme rozbírat, jaký máme témata. Mm -hmm. Já ja v úvodě bych ještě chtěl povedat, že uh, teda se nám poslední nějaké tři týdny stávalo, nebo možná i delší, že to rozkecáno nevycházelo, jakože hněď. a už tam potom nebyly aktuální věci, které jsme to už robili tak, že vždycky to vychádza maximálně game po tom, co to nahrajeme. Čiže všetky ty témy by měly být nějaký souhrn týždňa, ale malo by to byť aktuálne, že dnes sa budeme baviť o slaví Praha a to potom, keď už to skončí. Jo? Čiže toto by sme sa chceli nejako a už to bude vychádzať vždycky tak, aby to vyšlo na druhý deň. Čiže len toľko ešte yes. na úvod. No a témy dnešného, dnešného, rozkecána, tak vieme, že za uplynulý týždeň Superliga vyhadzov Muríňa, ďalej Šálke, ktoré sa stalo terčom útokov zo strany vlastných fanúšikov, vieme, že už sú z hry von. O, Laporta, Messi, ostane, neostane. Ďalej tu máme kúdelu ešte, kde sa vlastně hovorí o odvolaní, či to prejde, či to neprejde. Manchester City, Katar, Hansi Flick, no a Norvič sa vracia do Premier League. Čiže 10 tém. Začneme tou takou najviac diskutovanou a tou je Superliga. Stále každý deň ešte chodia nové správy. Uh, vieme, že tento projekt už padol. 6 tímov z Anglická odstúpilo. Čo som údajne čítal, tak bolo to po veľkom tlaku aj Borisa Johnsona, ktorý sa do toho zamiešal. Údajne začal sa vyhráť, že by mohol hráčom odobrať víza a podobne. Či je to pravda, samozrejme nevieme, nikdy sa to asi aj nedozvieme, ale ak si pozrieme všetky tie vyhlásenia tých klubov, tak dávali, že po, po prehodnotení a po nejakých rozhovoroch s fanúšikmi, s vládou akože UK, sa rozhodli opustiť. Hmm. Čiže vždycky tam spomenuli to UK, akože government, vládu. Takže podľa mňa aj strany z tohto, samozrejme veľké tlaky z UEFA. Napríklad dneska, nebudem čítať tuto správu, vieme o čo tam ide, 12 klubov to založilo, chceli hrať uh, dokopy 20 tímov s tým, že 15 by malo mít účasť istú, 5 na základe nejakých ďalších výsledkov. To všetko vieme, uh, nemusíme sa k tomu nějak nejako vyjadrovať nevyšlo to, respektíve nevychádza to. Dneska inak Barcelona vydala stanovisko, kedy označili to, že by nevstúpili do Superligy ako historickú chybu. Čiže sám povedal to Laporta. Viem, že veľa fanúšikov jeden čas dávalo, že za to môže Bartomeu, bla, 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 bla. Teraz to uh, označil uh, uh. Laporta, že je to akože potrebné a aj to akože nezbytné, alebo nezbytné, či ako to vy česy, Česi, aby tam Barcelona uh -huh. bola. Vieme, že Real tiež stále nevystúpil a pokiaľ viem, tak ani Juventus stále nevystúpil. Čiže asi tolko k tej Superlige. Uvidíme, ako to nakonec celé skončí. Každopádně Angličania tam zrejme určitě nebudú. Nebude tam Bayern, nebude tam Dortmund. Luky, neviem, čo ty a Superliga, ako si to vnímal celé? Mm, tak oni tam určitě nebudou ani ty ostatní, protože bez Anglie se to nemůže stát, to je blbost. Mm -hmm. Respektive to nebude mít úrove úroveň. Ne, vůbec, to, to je nesmysl. Jakoby. V momentě, kdy tam nemáš Paříž, Bayern a Anglii, tak, víš co, to je, to je o ničem, to je o ničem jako v tenhle moment. Takže, uh, no, takže to podle mě jakoby vůbec ani nevznikne, jako teďka minimálně. Já si myslím, že do budoucna něco takového vznikne, uh, můj názor na to je, že to podle mě bylo jako špatně vysvětlený. To povedala i Pérez, bylo. No, um, já si myslím, že to celé bylo úplně i špatně pochopený. Já jakože nejsem vysloveně jako úplně, že proti totálně. Mm -hmm. To, co v momentě, kdyby takhle, jinak to řeknu, v momentě, kdyby ty kluby měly. Okamžitě vystoupit z vlastní ligy, tak jsem jednoznačně proti a v žádném případě nic takového nechci. Hlavní myšlenka byla taká, že když no vyšla ta zpráva, tak oni to nechceli vystoupit z té ligy. Já vím, že ne, já vím, hmm. že ne, vím, vím, právě, právě proto to říkám. Ale jenom jako dodávám, že v momentě, kdyby ty kluby neměly hrát vlastní národní soutěž, tak je to za mě úplný jako nesmysl a v žádném případě bych se pod to nikdy nepodepsal a souhlasil bych s těma protestama a byl bych toho klidně součástí jako no chance, prostě anglická liga musí zůstat, španělská, italská, německá, francouzská, ty národní soutěže musí zůstat a udělat něco jako NHL je za mě prostě bullshit, no chance, nechci to prostě nikdy, ani to nechci, ani do budoucna to fakt nechci. To je jako určitě ne. Na druhou stranu, formát Ligy mistrů upřímně mě začíná zajímat ve čtvrtfinále. To je pravda. Já ja to, ja to mám úplně podobně. Jakože, jako... V skupině si pozřeš Že... třeba svůj klub a po případě, ak se hraje v jiný den nějaký velký zápas. Přesně tak, no, ale těch velkých zápasů je hrozně jako málo, protože ty máš, dejme tomu, nějakých kolik, 12 velkých klubů, máš čtyři z Anglie, máš Bayern, Dortmund je taky relativně velký, ale nepustíš si prostě zápas Dortmundu s někým jiným. S Ferenc Várošom. No, například. To prostě si ne. Ale Dortmund s nějakým už takým tím druhým velkým týmem už může být atraktivní velmi. Yes. je to to jo, ale dobře, OK, tak tam dáme i Dortmund, mm. takže 6. Potom Paříž, 7. Barça, Real, Atletico, to je 10. Atletico je i tak velmi sporné. <laughs> jo, ale, ale, mělo, být, ale mělo, by, ale mělo by tam být tam. OK. To je 10. A Juventus, uh, Inter, 12. A to máš 12 týmů, který jsou zajímavý. Ve skupinové fázi je myslím 36 týmů, pokud Ako, se nepletu. 32. 32, OK. A jsem bychom dodal, že no. uh, samozřejmě jsou fanúšikovia, kteří určitě i mezi vámi čo to počúvajú, čo si pustí aj takéto zápasy. Já nevravím, že ne. Ale jde hmm. o to, že si to nepustí už větší skupina lidí. To je ten ja, hlavný point. Ja, ja. Hej? No, samozrejme, cílí, právě nájdeš, na většinu. No nájdeš, nájdeš aj člověka, který si pustí reálný zápas. Barnley Aston Villa a ho pozera. Já vím, že taky takí existují, a je mezi vámi možno. Ale... Jako já si občas taky takový do zápas jo, jasné, pustíma, prostě... ale, ale, je to takový, že zrovna nemám co dělat, hraje se to v pondělí večer, kdy nic jiného není, tak říkám, OK, tak se jdu, občas se taky podívám na zápas, jasné, já nevím, ako... a Aston Villa, Jasné, určitě ano, ale vravím, že už to nezachytí, nezachytávám masy, že a já si někdy mm -hmm. pustím zápas Everton, Newcastle, prostě sadím si na už pustím si futbal, pozerám, neriešim, ale... No. Tu no. se bavíme o masách ľudí. Ja Pérez reálně povedal, že v poslednom nějakom cykle Ligi majstrov, teraz nevím, či myslel 3 roky zpětně, je prepad uh -huh. v sledovanosti Ligi majstrov 35%. To je šílený, no úplně. To je brutál. To je, to je brutál. Čiže já ja na jednu hmm. stranu chápem fanúšikov, ktorí hlavně kritizovali to, že ta súťaž je uzavrená. Že prostě ty malé kluby by Také, tam nemohly... to se mi nelíbí. To samozřejmě ano. Na druhou stranu je tu pandémia, je tu finančná kríza a ty kluby jako Barca, oni si za to mohou samozřejmě sami. To prostě oni zle hospodárili, to je fakt. Mm -hmm. Ale na druhou mm -hmm. stranu, oni se vedia z toho aj sami dostať, lebo mají obrovskou silu, kterou limituje právě UEFA. Jo. Hele, můj největší problém z tohohle celého je, že... Nebo takhle, ta myšlenka, co se mi na tom líbila, tak je, že ty peníze půjdou přímo těm klubům a nebudeš tam mít prostředníka v podobě UEFy. Mm -hmm. a, a právě UEFA si bere hrozně moc peněz, jakoby v lize mistrů se vydělávají mnohonásobně, mnohonásobně větší peníze, než to, co dostanou ty kluby. Teraz nech nechcem, tyhle... nechcem trepnout, v je to 60% si nechává UEFA. Ale no. jako, čo tak jsem iba zachytil někde, yes. nepotvrdzoval ně, ně jsem si to, ale tak jsem A som právě, zachytil. ale to je, to je hrozně moc, to více k polovinu peněz si nechává samotná UEFA. Samotná UEFA si nechává více k polovinu peněz. A kámo, a tyhle prachy právě jdou těm lidem, jakoby nahoře, těm mecenášům, těm starým dětkům. Jakoby nechci někoho urazit, jo, ale upřímně ty lidi mě vůbec nezajímají. Já se chci koukat na fotbal, ne, ne, ne na to, jak nějaký uh, dědek ty vole je, jezdí v autě v Abu Dhabi. Mm. Mě jako upřímně vůbec nezajímá. Já se chci koukat na fotbal, že jo. A další věc. Pravidelně jsou v UEFA, ve FIFA a všech těchto organizacích non-stop uh, Korupční skandály, ale že pořád. Tam podle mě snad tam nebyl nikdo, kdo neměl korupční skandál a pak skončil. Že tam furt něco se děje, furt nějaký podezření a tak dále. A to je taky špatně, protože tyhle lidi berou hrozně moc peněz. A ještě tam dělají, korup... prostě je tam obrovská korupce a v ten moment, uh, neřeším teďka korupci pro zápas a takýhle hovna, co se vždycky píšou pod, pod zápasy, kdy, že někdo prodal zápas, taký nesmysl. O tom nemluvím. Já mluvím o tom, jakým způsobem třeba UEFA rozděluje prostě peníze pro... No prostě na, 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 různý projekty. Nebavím se teďka o konkrétních zápasech, že by někdo prodal zápas nebo že by nějakým týmu dopomáhali. To je úplně nonsense. Skočím non ti například, teraz to není no no. nie, UFI, přímo ale FIFA a Maestrosa světa v Katare například, například, to, to, to je prostě jasný, že tohle je koupený, úplně a, a právě to jsou problémy, který, ono, tyhle peníze který byš, by nemuseli těmhle lidem, to jsou prostě politici uh -huh. to je prostě vle, paroubek v zahraničí, uh -huh. víš, jakože to je, nebo paroubek, to je v zahraničí prostě víš, že to, a, a tohle se mi nelíbí, že ty peníze jdou těmhle lidem ty peníze nejdou reálně lidem ve sportu, ty peníze jdou politikům Těm, ty peníze jdou politikům, který se vydávají za to, že bojují za fotbal. Jim je fotbal úplně uprdele. Jediné, co je zajímá, aby vydělávali. A, a to, a to je za mě to, co se mi prostě na tom nelí, nelíbí a tam by za mě měla prostě přijít změna. Proto já jsem nebyl vyloženě proti Superlize jako náhradu za, jako za Ligu mistrů, protože ty peníze by šly přímo těm klubům. To je to, co se mi na tom líbilo, ale právě prostě tam úplně posrali marketing celý, ale že totálně. Mm -hmm. oni, oni prostě to, nebo to dobře udělali média, že to totálně otočili a otočili to tím způsobem, že ty týmy nechtějí hrát vlastní ligovou soutěž. Mm -hmm. je, je to a, možné, a to, že trošku to tam aj zlyhalo, no? Tam to tam, tam, tam podle mě selhalo, no, protože v momentě, kdyby jim to vlastně, kdyby to vysvětlili takovýmhle způsobem, mm -hmm. oni to hlavně vůbec nevysvětlili, to je taky možná problém, takže lidi si udělali svoji mínku. Že tam jako úplně, že víš, oni si mysleli, že se ne, nestane takováhle bouře a nebude z toho takovýhle problém. No, ale v momentě, kdy lidi se jako zvláznili a říkali si, ty vole, já teďka nebudu moc jezdit na zápasy v Anglii, já budu muset jezdit každý týden do Španělska, do Itálie a tak dále. Jenomže to není to není ten point, ten point M Ale možná to, vznik, to, to, to vzniklo i proto, že jako náhle hmm. vyšlo to vyjadření, tak něco UEFA ohradila, že ich zabanuje v lidě. A lidé to už brali okamžitě tak, že vznikne jasne, Superliga, ale i no, no. aj napriek tomu, že oni ich zabanujú. Ale prioritně, keď si pozriete oficiál statement evropské uh, Európskej Superligy, tak je tam, že oni ako si, že, že, si akože domácu súťaž a nechcú z nej odísť. Ale potom vím no, viem, fanúčkovia bojovali aj proti tomu, že súťaž bude uzavretá, že tam tie týmy, že to už stráti svoje čaro a tak. Ano, ja aj s týmto podom súhlasím. Na druhou ja, na druhú stranu ja som robil aj video na svoj kanál, kde som pozeral na to trochu z druhej strany mince. A prostě Barcelona je v krachu. Veľké finančné problémy, môžu si za to sami, ale vedia sa z toho aj sami dostať, lebo majú obrovskú silu, ktorá je limitovaná práve UFO. -u. Že prostě nedostávajú tam veľké prachy a oni vedia, že majú tu silu si hmm. na to zarobiť. Ako? No ísť do Superligy. A UEFA hmm. je prostě tak mafiánská organizácia, že oni začú se... miesto toho inak mimochodom to neviem či si počul. Prvá zmienka no. Pereza o Superlige bola v roku 2009. OK, hustý, tak to bez Čiže oni, dajme tomu, keď to Pérez povedal v 2009. Tak aj neskôr určite tam už bola nějaká diskusia, respektive o tom vedeli, že niečo také chce urobiť. A uh -huh. oni 12 rokov alebo 5, 6, je to jedno, absolutně ignorovali požiadavky tých veľkoklubov, aby sa niečo s tým robilo, úplně na to se kašlali. A potom jediné, když přijde nějaká konkurencia, že ty samé kluby si urobí vlastnú súťaž. Vlastnú soutěž si urobia, tak oni jediné, co dokážu, je, že začnou rozhadzovat rukami a dávat tam bany. tě na euro, tě na majstrota světa, tě tam, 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 Len nikoho si nepustiť. UEFA je doslova monopol, který vlastní fotbal. A místo mm -hmm. toho, aby se snažili robiť nejaké kroky. nevrám, že UEFA mala urobiť Superligu, ale snažiť sa nejako s tu ligu majstrov, absolutně to ignorovali. Miesto toho si robia tretiu európsku súťaž, konferenčnú ligu, ktorá nevím, koho bude zaujímať. Samozrejme tým menším klubom trošku mm. pomôže finančne, ale koho to bude zaujímať reálne, ako toto bude sledovať? Netuším. A mm. miesto toho, aby urobili nejaké podporné kroky a snažili sa s tými futbalovými klubmi Veľko kluby niečo, niečo urobiť, aby tá Liga majstrov bola pre nich atraktívnejšia, tak oni to hmm. absolutně ignorovali. Hrajú sa na zvučku Ligi majstrov, na tu trofej, že je to prestíž historie, já ja s tým súhlasím, ale absolútne sa nesnažili vyjsť trošku v ústrety aj tým veľkoklubom. Hmm. Ja vím, že futbal nie je iba o veľkokluboch, ale nie je ani ani o iba o tých malých kluboch. Ty veľkokluby robia tie financie. Čiže aj im sa musí trošku vyjsť v ústrety a urobiť sa nejaký kompromis. Hmm. Ale to se absolutně neděje. A potom UEFA je jediné, co dokáže začít rozhazovat bány, vyhadzovat z ligy, vyhadzovat z ligy majstru, vyhodit se, z semifinále ligy majstru a všetky takéto věci. Za mě osobně UEFA úplný škandál. Čiže já jsem taktě, nikdy jsem nepovedal, že jsem vysloveně za Superligu, ale chápem ty kluby, že to chcú, protože ich požadavky byly ignorované, mají finanční problémy, hmm. vela týmov si za to může samozřejmě samo, ale je tu aj pandémia, velké straty, a jako povedal Aněli, prezident Juventusu tak necítite žiadnu podporu, aby jim sa snažili ta UEFA nějak pomôc tým klubom, které mají finančné problémy. Či Čiže... Tak UEFA to reálne nezajímá. No no že ja to na... je úplne upravo. Čiže uh, ja sa na to nepozerám tak, že smrť futbalu, koniec futbalu, skôr ako výsledok toho, ako futbal pracuje, biznis, velké uh, veľké hmm. peniaze, veľké platy hráčom, z toho plynú finančné problémy, ale ty kluby mají oveľa väčšiu silu ako UEFA. Že keby tam neboli hmm. ty tlaky od dajme tomu od Borisa Johnsona, možno od fanúšikov, možno aj od fanúšikov nie, ale keby tam neboli tie tlaky od UEFI a od toho, tak tie kluby majú obrovskou sílu a vedia, že oni si sami dokážu zarobiť veľké peniaze tými veľkými zápasmi. Oni to vedia, Barca vie, že keby nie sme v UEFA, ale máme v Superligu, takže si hmm. zarobia x krát viac. Oni to vedia. A UEFA no ich v tomto limituje. Protože ve skupině nebudou hrát s Bešiktašem, Ferenc Várošem a Dortmundem. No jasné, a plus aj tie odmeny a ty financie ostanú tým klubom. Nedáva sa to UEFA alebo nikomu. No to je právě, to je, to, je, to je, taky jako další věc, no, že, že ale tohle jsou věci, které jako lidi jako nevidí, oni to vedou, ví, že je to takový, že prostě je to UEFA, je to tak a nechcem to jako měnit, no ale tam je právě problém, že momentálně ty, jde to prostě politikum, jako, já, kdybych to přirovnal, tak to je jako kdybyste ty vole teďka, No vlastně to se vlastně děje v podobě jako daní, že vlastně pracujeme na to a odvádí, odvádíme to potom státu a politici jsou placení uh, vlastně z našich jakoby, daní. Mm. Takže vlastně to děje i tady. Ale UEFA je vlastně to stejný jakoby, Protože kluby vydělávají uh, na ty mecenáše a oni mají obrovský platy, jakože brutální. Vlastné. A za nic, kámo. Vravím. Za, za, to, že vím, za to, že vlastně o posledních deset let neudělali žádnou inovaci. Mm -hmm. A vymýšlí tam hovna v podobě třetí soudě, která bude zase zajímat tak maximálně lidi v Kazachstánu. No, no, jakože právě. A urobí jako reakci na to Superligu, urobí nový format Ligy Maestro, který se dlouhodobo plánuje, ale je to absolutní no. bullshit. Absolutní bullshit. 36 týmů se budou nějak rozdělených do nějakých skupin. Každý odohrá 5 zápasů doma vonku. A potom no. zoradí tabulku od 1 po 36, Urobí jakože no. súhrn, od 1 po 36 urobí tabulku, 8 nejlepších postupy do čtvrtfinále, 9, dalších 16 týmů, čiže to je od 9. po 24. tým, budou hrát mezi no. sebou 8 finále, jako keby, postupy 8 týmov a těch 8 sa spojí s tými 8 a hráme 8 finále Ligi majstrov. Absolutný bullshit. <laughs> Věřte, že opět urobili krok, že absolutně oni urobili nějakou novou věc, ale ako povedal Perez, ako povedali všetci, je to absolútny bullshit tato nová Liga Majstrov, ktorá bude od 2024. Absolutný, bude, jo. Úplne, no áno, to je potvrdené. To je úplne potvrdené, to volá nejaký že švajčerský model, to se tak hraje šach mimochodom, že tak sa to presne robí. A zase je to ďalšia PPPP, lebo je prostě. Čiže nevidím to ani ja takže že Superliga, wow, najlepší nápad, pretože áno, utrpia mladé kluby, či malé kluby, utrpie, že ten formát, že se tam nikto nebude môcť kvázi až tak dostať jednoducho. Áno, áno, ale na druhej strane pochopte aj tu stránku tých veľkoklubov a nepozerajte na to iba z tej jednej strany. Že wow, Liga majstrov, zvučka krásna trofej a pri to zastrešuje tak mafiánská organizácia, která si nikoho nechce pustiť, no. absolútne neinovuje, nerobí no, s... nič, to je prostě prostě ve zkratce zahraniční babeš, No. Recit. Úplně akoby jenom že to není tak vidět prostě nám v UEFA chybí Čoko Afro no. aby nám to všechno řekl no přesně že prostě nepověvám to ani nič a všetko to zastřešuje iba oni nikoho tam nepustia a uh, o tom že FIFA OK, nie je to UEFA víme, že FIFA je ta najhlavnejšia UEFA a tie ďalšie organizácie azíska, získa tak sú pod tým ale hmm. nikoho nezaujíma že v katare zomriu traja ľudia v priemere na deň že prostě hmm. toto už nie je problém, ale když tu přijde nějaký nový inovativní model, no, který OK, možno nemusí se páči všetkým fanuškům, ale něco nové se tu objaví, které reálně dokáže zobrať miliony, alebo 100 miliony té UEFA, protože co by byla liga mistrů bez těch 16 nebo 15 klubů? No absolutně bloní. Nikoho by to nezaujímalo. Hmm. Ako náhle príde nejaký inovativní model, Jediné, čo dokážu banovať všetko, lebo my si nepustíme z vlastného korita, ale preto, aby sme si tu tie veľkokluby udržali u nás, neurobíme absolútne nič. Budeme vymýšľať nový format Ligy majstrov, rozšírime to na 50 klubov, dobre, že za chvíľočku, nepomôžeme im a absolútne budeme ignorovať ich požiadavky, pritom väčšiu skupinu fanúšikov tvoria práve fanúšikovia tých veľkoklubov. No jasný a práve ten jako problém toho celého je i to, že prostě už lidi to přestává, přestává jakoby, to, přestává je to, zajímat, což uh, i jak dával Perez ven čísla, že o 35% prostě klesla sledovanost, tak on prostě jako re reálně ty zápasy jsou míň, míň a míň jako zajímavý, protože máš tam sice furt nějaký počet jakoby těch větších klubů, ale, ale, prostě už je to furt to stejný dokola, nic se nezměnilo a furt máš víš to stejný a je reálně, kdo sleduje skupinovou fázi, uh, ví, že že jinak než svýho týmu. Iba když je velký zápas. Iba když je no, velký jasný, zápas. Ale, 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 právě těch je hrozně málo, kámo. No právě. Vem, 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 si, že to máš třeba maximálně dvě skupiny, ve kterých jsou... Když, kámo, schválně se podíváme na letošní to, už, Já už jsem si městu. to akorát otváral, hej, že kolko reálně, ako, samozřejmě, jako je vravím, najdeš fanušikov a ty nechcem ani povedať, kteří si pozru aj zápas jiného týmu proti slabšímu. Já nevravím, ale my se tu bavíme o všeobecne o možno mladších deťoch, všeobecne o tých fanúšikov, Já ja neviem, uh, poviem to takto, ako je môj otco, ktorý si tiež nepustí hoci jaký zápas, ale už keď nejaký väčší, tak už si ho z mnou pozrie a respektíve pustí si ho sám od seba. Proste bežného fanúšika, ktorý sa zaujíma Más. o nejaký velký futbal. Hej, to, že máme medzi sebou nadšencami, ktorí pozerajú Barney, Newcastle, ano, aj taky sú, ale to sú, to sú jedinci, to nie sú veľké masy, o čo tu ide. Hmm. Čiže pozeráme tabulku Ligy Majstrov, Hmm, skupinová fáza, here we go no kámo, koukám první skupina, Ačko máš tam Bayern, Atletico Salzburg, Moskva čiže Bayern, automotive. Atletico Bayern, Atletico, koukneš se, dobrý Podívej se ze šesti zápasů na dva reálně mm -hmm. potom máš tam další skupina Real, uh, Gladbach Shakhtar, Inter dobrý, Real, Inter, OK máš tam zase, že se půjdeš na dva zápasy. Potom tam máš skupinu City, Porto, Olympiakos, Marseille, tam tě jako reálně kromě City nikdo nezajímá. Asi tak. Potom skupina Liverpool, Atalanta, Ajax, Midland. Zase, kromě Liverpoolu, ti tam podle mě jako nikdo nezajímá. I když souhlasím, že Atalanta jo, momentálně uh, jde nahoru, hraje dobrý fotbal a tak dále, ale upřímně. Ale každý fanoušek to neví. Kolik, no, ruku na srdce, kolik jste letos viděli zápasu Atalanty? Mm. Kdyby někdo chtěl právě oponovat v komentářích. Nebo Ajax taky. Souhlasím, populární tým, OK, ale ruku na srdce, kolik jste letos viděli zápasu Ajaxu? víš, že snažím se to do tohohle a podle mě to bude jako na jedné ruce se spočítají ty zápasy mm -hmm. potom další skupina Chelsea, Sevilla, Krasnodar, René Chelsea a nikdo mm -hmm. jako dobrý, Sevilla chápu ale upřímně že tase... zápas Chelsea, Sevilla, když možno nemáš šot tak tě možno zaujme, že ok, pozri si ale no, no, no. hlavní tahák je stále ta Chelsea že keď už chceš no vidět hej, ale vysloveně opět, nebude to pozerať bežný fanoušik, já mm -hmm. nevím Realu Madrid, alebo AC Milána že no, si pověděj, no. dneska ide Chelsea sebi a tak OK, pozerám to. Mm. A zase, jako někdo může oponovat, ale ruku na srdce. Kolik zápasů se vy jste viděli v letošní sezóně? A nebavím se o fanouškách Sevy. Je mi jasný, že fanoušek Sevy nebo nahoře fanoušek Atalanty, tak se na to koukat bude. Ale pokud faníte jinému týmu a kolik jste viděli zápasů Sevy, to zase bude jako na jedné ruce víš co? Mm -hmm. a, a, když už to budou zápasy Sevy, tak to budou zápasy s Reálem, s Barsou nebo s Atletikem. <laughs> no právě. Takže to vlastně ani nebude o té Sevě. Ale mimo, mimo tyhle tři týmy, nebudeš se koukat na Sevilla Granada pokud fandíš a ne Dortmundu, mm. to tě vůbec nezajímá další skupina Dortmund Lácio, Brugy, Zenit to je jako že víš ty vole, jako ok Lácio zase jde nahoru ale zase ruku na srdce, kolik zápasů Lazio jste viděli v letošní sezóně a šehy, já si samozřejmě Dortmund pustím kvůli Haalandovi a Sančovi, že scoutuje mladé ja, ja, talenty. Ja, do, Dortmund, <laughs> Dortmund, Dortmund, jo, jako by OK. A potom Juventus Barça, Kiev, Ferenc Vároš, No, tak doby Juventus Barça OK. A, a, ale víš, že tady jsme našli skupiny, kde. Hele. Ako Juventus Barcelona, ano, ale... yes. velký zápas. Ale zápas Barcelona-Kiev, Barcelona-Ferenc Vároš, který tvoří vlastně čtyři zápasy zo skupiny. Ano, Barça-Kiev, Kiev, hmm. Kiev Barça, Barsa ferenc Vároš, Ferenc Barça. Já ja osobně som nevidel ani jeden zápas uh, Barcelony mimo zápasu Barca-Juventus. Také ne. Kapeš, Barça kiev zaujme Barcelony, ale nezaujme to fanúšikov uh, City, že teraz ty vole, tak pozerať Barca-Kiev. Opět, samozřejmě, nejakí jedinci sa najdou. Aj medzi vami Más určitě, to, lebo ste futbaloví a pusíky si to. Ale bavme se tu o nějakých deťoch, o takých tých bežných fanúšikov našich otcov, neviem, dedov a podobně. Pro nich to už není také lákavé. Tak se na to pozeráte. No, já ja vím, že pro určitou skupinu fanoušiků, ano, opakujem to pátýkrát, ale o té masivní lidí, že prostě. No, je to důležité, já ja vím, že je to důležité. Navráno. Čiže... A potom poslední skupina, Paříž, Lipsko, United, uh, Bašak Šeher, tak dobrý. Paříž, Lipsko, United, máš první skupinu, kde jsou tři zajímavý týmy. Ale to je jedna skupina. Jedna z kolik? Osmi. Kde máš více zajímavých zápasů, jako méně zajímavých. Kde máš více jak dva zajímavý zápasy. Více jak dva. Mm -hmm. A máš šest zápasů ve skupině. A tohle ale první skupina, kde máš více jak dva zajímavý zápasy. To je podle mě úplný skandál. A to je i důvod, proč jako skupinová fáze jako v úzovkách nezajímá nikoho než fanoušky těch týmů. I... jako víš, že já se prostě ve skupinové fázi se koukám na United pravidelně. A protože jim fandím. Ale jinak jsem viděl letos ve skupině, no dobře, my jsme koukali i jiný zápasy, ale tak to bylo kvůli tomu, že to streamujeme, ale kdybych to, ne... kdybychom nestreamovali, třeba zápas Paříž-Lipsko, tak bych se prostě na ten zápas nepodíval, kdybychom ho nestreamovali mm. a radši bych se koukal na United, víš co. Mm, souhlasím. To spíš, jako, to spíš jako kvůli lidem obecně. Jsme to streamovali. Jsme, jo, jsme to streamovali, ale jinak bych se 100% koukal na United, že jo, radši než Paříž-Lipsko. Já souhlasím. Takže jako, no, je to je to, tak, je to, je to prostě jako ne, ne, nedomyšlený celý, nebo, nebo respektive UEFA to má velmi dobře domyšlený, ale pro sebe, ne pro lidi. Není to prostě udělaný pro lidi a nejhorší je, že teďka z toho UEFA vyšla tak, že UEFA vlastně zachraňuje fotbal, což je jako úplný. blušit, to je stejný, kámo, jak, já bych to tohle fakt přirovnal, UEFA ba, bych na mé přirovnal k Babišovi, kámo, úplně, <laughs> že on taky vždycky tady něco úplně dojebe, úplně prostě totálně, a potom ještě lidi jsou schopni ho za to pochválit, mm -hmm. protože on dá nějaký vole PR vyhlášení, který tam se smolí a lidi jsou schopni ho za to ještě pochválit a nakonec ho volí a nakonec vole tedy fur premiér ty vole, mm -hmm. i když dělá úplný hovna a s UFO je to kámo, jako, je to prostě podobný, jenom UEFA má lepší marketing. Mm -hmm. Souhlasím, jako vím, že... I uh... když tohle asi nebude úplně populární název, protože lidi prostě mají rádi mm -hmm. UFO a tak, ale, ale jako fakta prostě. Mají rádi UFO a potom mají nadávají, když kudla dostane 10 zápasový trest za nic. Jo, asi. Pry, a, pr... Ví, a to, je přesně to, a to je přesně to. A proč dostal ten zápas? Protože je to skurvená politika. To není o ničem kurva jiným. To není o ničem jiným. Tam není žádný důkaz. Precím, Vůbec žádný a to důkaz bol, tam a, není. A to prostě... jenom politika. A to byl pras... krásný důkaz toho, je, jak funguje UEFA. Ano, a to byl krásný důkaz na to, jak UEFA pozera na malé kluby. Že budou se tu oháňat, že chcou, aby malé kluby byly v Lige Maestro nebo něco, ale jak se také něco udalo, udialo, tak ten malý klub úplně odpalkovali, lebo jim to bylo jedno. Nebo no je to stále to iba je, no, a, a, jo, a nepotřebuješ důkazy, nepotřebuješ nič, nič, nic vieš. A vtedy už UEFA věř, už na malé kluby nepozera. Lebo by si nemohla mm -hmm. dovolit, aby... Prostě Glasgow je velký klub, nemohla by si dovolit... A je tam Gerard, a je tam Gerard, obrovský, obrovský je tam Gerard presne, to je dobrý point. A nemůžu si prostě dovolit... Uh, Nepotrestat kudelu, by byl obrovský škandál, že oni nepotrestali rasismus, který tam možná ani nebyl. No kámo, a víš co, no. hele teďka si, teďka si to představ, představ si, že by někdo, ty volé úplně že příklad, jo, přecházíme na, na další tému jako na kudelu jako rovnou, ale představ si teďka situaci, že Barca hraje se Seviou, jo, mm -hmm. teda Barca hraje se Sláví, skupinová fáze Ligy mistrů, což se stalo. A Messi by rasisticky ura urazil, dejme tomu, Deliho nebo Olejenku. Jo? Mm -hmm. Rasisticky, ale jakože tak, že by mu něco řekl a nebylo by to ani dokázaný. Možná by ho ani rasisticky neurazil. A potom by přiběhl, dejme tomu, Olejenka v šatně a zmlátil by Messiho, kámo. Hukot. Prostě by mu, prostě by ho zmlátil. Kámo, to, to si představit, co by se stalo, to by vybouchl svět, kámo, jeho reálně si myslím, že by ho někdo přijel ze Španělska zabít. <laughs> Jakože jako, víš, že to by úplně vystřelo, kámo. A to by byl takový, že ten, ten týpek by si podle mě v Líze Mistrů už nikdy nezahrál, kdyby znátil mesi. A to je za mě ten problém, že je to skurvená politika. A není to prostě udělané, nejsou stejný pravidla pro všechny. A potom se ohání tím, že ty pravidla jsou stejný pro všechny, ale nejsou, je to jenom politika. Jasne. Prostě. Zase. A tenhle příklad je úplný, kámo. Kdyby se tohle stalo, dobrý, nemusel by to být Messi, To je prostě, Messi, Ronaldo prostě jsou jako největší fotbalisti na světě. Ale dejme tomu, že by někdo znátil třeba pikého vole. Nebo, nebo rámo se prostě. No, Kámo, to by byl úplný skandál a ten borec, který by ho zmlátil. Kámo, čtyři zápasy dostaneš ty vole za to, že někoho sfauluješ. Čtyři zápasy máš za to, že někoho sfáluješ, ale ne za to, že někoho zmlátíš šatně. Hmm. Že prostě ho zmlátíš. Vysloveně si na něj počkáš, zakryješ kamery a zmlátíš ho. A, má, a měl jsi tam lidi z UEFI, kteří to viděli a kteří to potvrdili. A za tohle máš do píči čtyři zápasy. Kam jsem měl takový nervy, když jsem to viděl? Hmm. Za tohle by ten borec si neměl zahrát minimálně a minimálně dva roky, ale vůbec fotbal za to, že někoho zmlátí šatně, bez, úplně bez ničeho prostě. To je za mě jako úplně v píči. A, a to je přesně to, jak UEFA kouká na, na nějaký jako menší kluby. Jím to úplně uprdele, protože oni potřebují marketing. V momentě, kdyby se Slávě postavila, teda UEFA postavila za fakta, to znamená, že Kudela není potvrzeno, že ho rasisticky urazil. Není tam vůbec žádný důkaz, prostě to není jak potvrdit. Tak kdyby se postavili za něj a stáli si prostě na faktech, tak UEFA dostane takovou bídu, že jsou rasistická organizace, protože prostě lidi jsou kokoti. A, a UEFA dostane takovouhle bídu a v ten moment už by se jim to nevyplatilo, protože by marketingově měli problémy. Možná by odešel nějaký sponsor. No, Oni nad tím velmi chytře přemýšlí. No, ale protože je to celý politika a marketing, nic jiného. A pro, proto, proto, mě to, proto mě právě prostě v tomhle jako UEFA sere a nebyl jsem vysloveně jako proti super. -době. Je to tak, víme, povedali jsme minusy, uzavře ta soutěž a tak dále. Uh -huh. Ale já ja sa na to tiež nepozerám, nebol som vyslovene proti, lebo som nebol, ja som to vo videu vravel. Uh -huh. Chápal som aj tie kluby, prečo to chcú urobiť, lebo sú limitované, ale se sa na to treba aj z druhej strany. UEFA nie je čistá organizácia. absolútne nerobia pre tie kluby maximum, či už veľkokluby, alebo malé kluby, čiže... Chápal som aj tu možno frustráciu toho Pereza, ho a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Áno, viem, aj oni chceli z toho finančne vyťažiť. Treba chápať, že sú aj oni v sračkách, snažia sa zarobiť peniaze. Keď chceš a potrebuješ zarobiť, aby si prežil, tak musíš robiť aj nejaké iné veci. Chceli to urobiť, vidíme, ako to dopadlo. Čiže, aby som to uzavrel, ne, nebol som vyslovene za, ale nebol som vyslovene proti. Netvrdil som, že futbal zomrie ani nič podobné pretože pozrime sa na to fakt, čo UEFA robí a ako to robí nehovoriac o FIFA, to ako tam si spomína tie škandály, Katar, majstrovstvá sveta, jdou majstrovstvá světa, ale tí hráči, proč prečo sa nezopru fanúšikovia proti majstrovstvám světa v Katari? Ve tam ide Mesně. iba o prachy, zomierajú tam ľudia, ale všetci tam nakonec pôjdu a budou tam na tých štadionoch skandovať. Pritom tam zomrelo 6 a tisíc lidí. Akože toto nie je úlet? Proti tomu se nebojuje? To jsou do, dokázaný fakta. To jsou Presne. dokázaný fakta, že ty lidi tam umírají. A nikoho to nikoho to nezaujíma. A proč to nikoho nezajímá? Protože zase na tom FIFA, no dobře, v tomhle ne případě UEFA, ale v tomhle případě FIFA, viděla obrovský prachy. Presne. A to, -toto, toto, nie, je a iba a oni maj, a oni mají oni maj, pod, podchycený i média, že jo? Jasně, že mají podchycený média, vole víš co. A když tě médium jako zaplatíš, aby o těchto věcech prostě nepsali, no tak oni o nich psát mm. nebudou, že jo? No, Protože oni si ty média taky chtějí, jenom, chtějí prostě vydělat, je to jenom biznis. Takže oni si spočítají, kolik by tak plus minus vydělali na těch článcích, který by prodávali to, že tam někdo umírá. Na tom by vydělali raketu. Mm. Určitě, jednoznačně. Ale ty si představ, že když si to FIFA umí spočítat a zaplatí jim víc, než oni by vydělali, tak proč by do toho šli? Plus by dostali nějakou cenzuru z FIFA, že ty lidi, kteří by to psali, tak by třeba nemohli jezdit na ty jejich turné, protože oni by se proti ním ohradili a vybanovali by je stejně jako ty kluby. Takže to máš prostě celý úplně spojený, smíchaný. Přesně. A v tenhle, v tenhle moment jako je to úplně v píči, že, že jakým způsobem to jako takhle funguje. Mm. Čiže když jde prostě o prachy FIFA, tak zatváříme oči, to vůbec není pravda. No, jestli... FIFA, Qatar, UEFA. To vůbec, zatváráme oči, ale ako náhle jsou ty prachy kluby, tak začneme na nich vyťahovat, že zabíjají malé kluby a podobně. Přitom i UEFA zabíjá ty malé kluby a už jsme se o tom zakecali dospodně dělej. Tak to nějako, že každá minca má dvě strany, tak to som to uzavřel. Vyhazov, poď. pojď. Já bych přišel rovnou na tu šestku, na toho kudelu, protože se k tomu pak nevracíme. Dobré. A to je česká. Uh, Fousek doporučuje Kudelovi odvolání klidně až k adbitráži v Luzané. Uh, Kudela dostal v minulém týdnu trest na 10 zápasů v soutěžích UEFA. Uh, disciplinární komise UEFA usoudila, že v závěru březnové odvety osmi finále Evropské ligy v Glasgow se dopustil rasistické urážky. Proti Protihráče, přestože vyšetřující inspektor podle Slávistu důkaz nenašel, kamarád tvrdí, že ho Kudela nazval opicí, český reprezentant to popřel. Jeden z kandidátů na předsedu fotbalové asociace ČR, Petr Fousek, by Slávistickému obránci doporučil, aby se proti, testu od, proti trestu odvolal a to klidně až k Mezinárodní sportovní arbitráži CAS. Důležité podle něj bude také odůvodnění verdiktu od disciplinární komise. UEFA. Chápu, že to je dnes národní záležitost. Osobně naprosto soucítím s Kudelou, protože to je věc, která se dotýká jeho kariéry, ať už ve slávi nebo v národním mužstvu. Těch deset zápasů je hodně. Z toho pohledu, co tady vzniklo, pevně doufám, že právní zástupce pana Kudely se v zájmu hráče odvolá. A pokud to odvolání nebude mít pro jeho stranu uspokojivý výsledek, tak že se odvolá k mezinárodnímu Soudnímu tribunálu. Domnívám se, že šance na lepší výsledek tady je. Je nutné dojít případně až do Luzané a udělat maximum pro obhajobu tohoto hráče, dodal funkcionář, který působí přes 25 let v organizacích UEFA FIFA. No, jakože to je jako by, jsme to tady jako našetli, ten trest je jako je úplně směšný, není tam žádný důkaz, nemůžeš plně potrestat někoho, když nemáš důkaz. To je, to je, asi celé. Je, to, je, to je, asi úplně, že ty nemůžeš potrestat někoho. Že oni teďka řeší, aby Kudola se obhájil, že to neudělal. Mm -hmm. Že, a, a, a a řeší se, že Kudola nemá důkaz, že to neudělal. Ale kurva, když chceš někoho obvinit, tak musíš říct, že to, udělal. to kdo píči ten člověk udělal. Ne? Já mám na to já, když vždycky vidím tyhle nervy, jak já, teda tyhle věci, já mám na to hrozný nervy. Zásím, to, jako keby já jsem teda začal vykrikovat tu po nějakom mojom susedovi, že ty vole, on má napadol v noci a že má no, a, a, no, a, on teďka bude dokazovat, že tě nenapadl, no, nenapadl. A já bude, a já prostě povím, on má, on má napadl. No, slovo proti no, slovu. A teraz, a, a kdo má pravdu? kto má pravdu? No, jasně. To, to, je úplný výsmech. A to odvolání na ten športovní, na tu športovní arbitráž, popravdě nevím, ako to dlho preběhá, ale myslím si, že aj kdyby v tom štádiu, že se odvolává uh, na to mm. CAS, tak stále by mu ten trest podle mě bežal. A určitě určite všetá, jo, určite, určite ja jasne, jo Európy aj tak podľa mňa kúdela nestihne. A ten borec má 34 rokov, v 34, rokov. V 34 začal reprezentovať, má tam nejakých 8 zápasov, ak sa nemýlim, a oni mu mm. dajú 10 zápasov trest a vy, vydrbu ho z eura, borca, ktorý má 34 rokov, pre ktorého to mohol byť vrchol kariéry, ak to tak poviem, reprezentačnej, No nemohl, on by to bylo... No, ale... Hládá aj tu ligu majstrov a tak, že to jsou těžé velké věci, ale euro hmm. prostě repre V 34. se tam dostane Borec a oni mu dají 10 zápasový trest a úplně ho z toho eura vydrbu. Pretože, no, ale bez důkazu. by to udělal, OK. Presne. Ale víš proč? Protože všade v médiách, prostě všade, lakazet, ak se tam postavil, Borec ide rozohrávat, postaví se do kruhu, klakne si na koleno, urobí to, to gesto toho Black Lives Matter, klakne si na koleno urobia jeden dobrý záber a urobili z Lakazeta národného hrdinu, že on sa postavil Káme, proti slávii. Takhle fungujú média no, no, a lidi právě, jsou prostě no, úplně právě, Ale jo. o čo ide? Všade na internete bylo to, ako sa Lakazet postavil voči uh, rasistickej slávy. Už nie voči rasistickému kúdelovi, ale už to je rasistická slávia. Mm -hmm. A vie si představit, keby sa kúdela ocitol na tom, na tom eure? Hmm. To by bylo úplně no, to isté. to by bylo rasistické Česko. No jasně. Ty mě tvrdím, že ne je z velké části, ale je, lebo je rasický, je i Slovensko, ale chápeš, by to byla rasická no ale... futbalová to... reprezentácia. Mm -hmm. Konkrétně ta skupinka lidí by byla jakože označena za rasito, lebo by tam byl ten kudela. No jasně. A to, to je prostě, ale to je zase, se dostáváme k tomu, jakým způsobem fungují média. Oni prostě jenom využívají o, toho, že lidi si chtějí dělat příběhy. Uhum. A oni ono už nekoukáš na to, že kudela jezdí na dovolenou uh, s hráčem z Afriky, který hrajou ve Slávii. Jezdí vysloveně s nima na dovolenou. Kámo, kdyby byl rasista, do jaký skurvený píči by s nima jezdil na dovolenou, ty To prostě nejezdíš. Dobrý, i kdyby byl rasista, i kdyby, i když to je podle mě úplný nesmysl, tak by to... Jednak by s nima ani nechtěl hrát v tom týmu, to je první věc. Kdo jsou rasisti, tak rasisti jsou ty vole jo, myslím, že tam, že tam vysloveně ty fanoušci jsou rasisti a vysloveně tam nikdy za ně nehrál žádný, žádný jako hráč tmavý platí. Myslím, že hrál. Mám takový už. pocit, nejsem, nejsem si jako jistý, ale mám pocit, že dří, nevím, jestli to je pořád, ale že dřív se to řešilo, že prostě žádný jako hráč má vypletí, že za Lazio snad nikdy nehrál, protože ty fanoušci ho tam jako hrát. si na Malcoma. Prvý zápas za a vlastně fanoušek ho rasisticky urážali. No, no. Ale OK, to jsou případy. Já několikrát jsem kritizoval fanoušky Slávie skrz to, že rasisticky uráželi Lukaka. Tam na, tam na něj dělali ty opičí zvuky jo, jo. na Lukaka. To je bullshit. Tyhle lidi by neměli mít přístup na fotbal. A za mě klidně nikdy. Za mě v momentě, kdy je usvědčí z rasismu, tak ať na ten fotbal už nikdy nalezou, protože ty lidi tam nemají co dělat. A zatím si doteďka si stojím, že ty lidi, kteří rasisticky uráželi Lukaka, nemyslím zase celý stadion, dávám to zpětně, nemyslím všechny. Takže pokud jste ho rasisticky urážili, není to myšlení na vás, je to myšleno konkrétně na ty lidi, kteří ho rasisticky urážili, tak ty lidi by za mě už neměli mít nikdy přístup na fotbal. Ale že nikdy můžou se na v televizi. A i tam bych jim to zakázal. Mm. <laughs> <laughs> Nebo víš, jako prostě nepustit je prostě na ten starý moment, kde je rasisticky uráží. OK, protože to jsou fakta. To máš potvrzený, že ho rasisticky uráželi. Je to, je to vidět, bylo, bylo, uh, bylo, to, bylo to tam slyšet. I lidi, co byli na stadionu, tak mi to potom psali na IG, že mi to potvrdili, že to slyšeli. A, takže to jako bylo potvrzené. Ale zase, nebyli to všichni. Takže to neznamená, že všichni fanoušci jsou jako, no. rasisti. Ale ta část, která to udělala. A, a to, je, to, je, to, je, prostě jakoby bullshit. No jenomže v momentě. Víš co, právě to úplně podle mě dojebalo, že ono se stal ten, ten, jako ten skandál a další den na to se sešli několik fanoušků Slávě a <laughs> ten transparent. udělal transparent, Já jsem viděl. že, že tak. něco, něco s černým, já nevím přesně, co tam bylo, ale něco s tím, že ať umře, nebo že, že je prostě černoch a já úplně. Tak prostě tohle můžou udělat lidi, kteří jako, že buď mají v hlavě úplně vymleto, anebo byli světý. A tohle podle mě střízlivě uvažující člověk nemůže udělat. Protože tímhle, co udělali, tak totálně podpořili celou kampaň. Tyhle lidi za mě částečně můžou za to, že Kudla má teďka 10 zápasů test. Hmm. Jako můžou za to reálně. Takže jakože ty, který prostě vole, tam přišli s tím transparentem a ten transparent obletěl úplně celý svět. Išel do, do světa, No Ale úplně celý svět obletí. To mm -hmm. každý využije, protože to je krásná munice, to úplně nabili jenom jim. A, a to je přesně proto, že kurva lidi nepřemýšlí logicky, nepřemýšlí prostě vole, co se stane potom. Kámo, oni, že, oni že je to oni totálně afektované. Oni rasismem bojovali proti tomu, že nie sú rasisti. No jasně. Oni jim, vadí, jim vadilo, že Kudola byl urožený, potrestaný za rasismus, tak toho hráče urazuje rasistici. A já že, kámo, tak, co chceš ty vole. To už Bartomeoovo přestupy vole dávali větší smysl, ty vole. Je to tak. Je to tak. No, to je prostě úplný úlet. Jakože nějaký racionální, přemýšlení. nikde vůbec nic, ty vole. A to je prostě jakoby, to je to je, to je, to je úplně v prdeli, ty vole. Z toho hotový. Pozdravujeme ho. Máme tři, čtvr... tři čtvrtě hodiny a už jsem nasraný. Mě tohle vždycky tak vytočí. O toho Murína ještě vytočí celá No, kámo. No, no. no Jdem dál, už to ukončujeme, tohle téma. Jeli jsme na to 45 minut, myslím, to stačí. Uh, Jose Mourinho byl po necelém roce a půl vyhozen s Totnehem. Mužstvo se přitom nyní mělo chystat na důle... Jo, kámo, no to je zase něco mělo chystat na důležitý finále ligového poháru, které se odehra v neděli. Majiteli londýnskému celku Leví, Danielovi Levýmu mu zřejmě došla trpělivost i přes extrémně vysoké odstupné údajně až 15 milionů liber. 58 letý ho trenéra vyhodil. Spekulovalo se i o tom, že za, za vyhazovem stojí Portugalců v negativní postoj k Evropské superlize. Na protest proti ní údajně Bojkotoval pondělní trénink, to ale na Twitteru vyvrátil Fabra, Fabricio Romano. Vyhození Mourinha nemá se Superligou nic společného. Vest trénink neodmítl. Je vyhozen čistě kvůli výsledku, To napsal Fabricio Romano. Ve své první sezóně vytáhl Kohouty ze 14. místa až na konečné 6., čímž zajistil aspoň účast v Evropské lize. V lize mistrů ovšem nedokázal zopakovat finále z předchozího ročníku a vypadl už... V osmi finále s Lipskem. Ani svůj druhý ročník Mourinho nestrávil v Tottenhamu celý. Nečekaně vypadl už v osmi finále Evropské ligy, když v prvním zápase proti Dynamu Záhřeb sice vyhrál 2-0, ale v odvetě po prodloužení podlehl poměrem 3-0. Spurs jsou nedávno venku i z FA Cupu a v Premier League se topí až na sedmém místě. Zachránit sezónu může klubu ještě nedělní finále uh, ligového poháru, v němž se střetnou s Manchesterem City. Uspěli získá první trofej po 13 letech. Mužstvo už ale povede nový narychlo složený trenérský štáb. Jose a jeho trenérský tým byli s námi v jednom z nejnáročnějších období klubu. Jose je opravdový profesionál, který během pandemie ukázal obrovskou odolnost. V osobní rovině jsem s ním milé rád pracoval a opravdu lituji, že věci nevyšly tak, jak jsme oba předpokládali. Bude tu vždy vítán a rád bych jemu a celému trenérskému týmu jménem klubu poděkoval za jejich odvedenou práci. Tohle vlastně řekl Daniel Levý. Počkej, jdu kýchat, tak povídej. <laughs> Dokonce této sezóny povedí je Spurs 29 roční odchovanec klubu Ryan Mason, který v roku 2018 ukončil svou futbalovou kariéru pro po fraktúre lepky. To asi si pamatáte na ten, na ten, moment, ako to tam Masonovi, akože, čo sa mu tam stalo. První zápas odkaučoval, nakonec to zvládli, vyhrál 2-1, ak se No a čo sa týka Mourinho, tak to načasovanie výhadzovú bolo. Na jednej stranu chcem povedať, že katastrofálne, z pohľadu Tottenhamu. Vyhodiť Mourinho před finále je absolútny bullshit, zvlášť ak hraje proti Guardiolovi, ktorého veľakrát porazil. To mi nedává zmysel, prečo by tam mali dať mejsna, dať mu týždeň na to, aby sa borec pripravil na zápas, na ktorý Tottenham čaká x rokov, respektive nečaká na ten zápas, lebo boli je jeho finále Ligi mistrů, ale čaká na to, že získají trofej. Získají s Masonom, alebo s Mourinho. Za mě osobně, stavil by som si na Mourinho. Hmm. Jednoznačně. Jo, akorát za mě šlo, že podle mě, kdyby vyhrál tu trofej, tak ho v Fozovkách nemůžou vyhodit. M mohli. Mohli. Mo jako mohli, ale víš, že je to první trofej po 13 letech, takže by měl zase Mourinho jako nějaký páky. Ano. Na druhou stranu... Vyhádzov Muriňa nemohl prospět lepší samému Muriňovi, protože jeho vyhodili v čase, kdy začala ta Superliga. No jasně, on je úplný král, káme. A prostě jednak se to řešilo iba Superliga. Absolutně nikto neriešil Muríňa. Absolutně nikto neriešil, že Muriňo je out. Mm -hmm. Vůbec. A další věc. Uh, veľa lidí právě si aj do dnešného dňa myslí, že to právě kvůli tomu postoju Muriňa no v Superlige. A, a, ale to je <laughs> bullshit, je to kvůli výsledkom. Já Ale reálně to vela lidí myslí, doteda se o tom špekuluje Fabricio Romano, to jakože, uh, ale koľko tých lidí na světě uh, sleduje Fabricia Romana, a Bohober je vážně dokonce ještě, chápeš? No, jasne, ma, jasne, že jasne, no To je opět persona, kterou sleduje vela fanoušiků, ale Opět ta ta fotbalová mienka není taká, že Mourinho vyhodili kvůli výsledkom, ale kvůli evropské mm -hmm. superlige. Mourinho je ještě u lidí za boha. Vieš? No no yes, kámo, já jsem to, já jsem to taky čtelék, tak v v IG, že jo. A tam kámo jsou plní komentáře toho, že že respekt, že odešel kvůli superlize. A já jsem viděl ještě videa také, že akože aj, aj těch fotek na těch akože těch stránkách nějakých nebo na Twitteri, že respekt že mm -hmm. Mourinho, že se postavil voči oči A takto. Hmm. Že opět někteří lidé jako mají aj takутou mienku, čiže Mourinho na jednu stranu to urobil katastrofálně, jako to potom že ho vyhodili. Na druhou hmm. stranu borec z výborné období a ještě z toho možná vyťažil něco, možno. No kámo, úplně jako protože ono se teďka vůbec nebudou řešit ty jeho výsledky, že se mu tam nedařilo a tak dále. No, no právě. Jemu prostě se bude a kámo, on je ještě podle mě schopný říct, ještě to fakt otočit a, a, říct, že to tak fakt bylo. Já si to těž myslím. Já si to skutečně Já si myslím, myslím, že on to otočí, že on to otočí. Že no bude tím, možno i že prostě no víš, jasný, že to nebylo, asi, ale urobí si marketing jo. a jedeš. No jasně. A vem ho dál, vlade. Jde do Bayernu v létě. <laughs> Jose Bayern, víš co? Klub, který odmítl Superligu a trenér, který odešel k z klubu, protože nechtěl trénovat Superligu. Dokonalé spojení. <laughs> Já, no, marketingově dokonalý. Jo, Štěpána by porazilo. Yes. Kámo, já bych chtěl Mourinho v Bayernu, ale. <laughs> ja, ne. ne? Kámo, já jo. Já se hrozně těším, jako Mourinho teďka vyhodili, a já se hrozně těším, kde zase bude trénovat dál. A to je tak vždycky, já ho Mourinho. Já vím, a já ho mám fakt rád, no, ty prostě. Do Juventusu. Ne, tam ne, kámo, Juventus nechci ani vidět. Ale my, myslíš, že a který reálně velký klub by mohl chtít Mourinho? Protože Juventus je taky reálný. Bayern, kámo. Ale Bayern je out. Hmm. Ta Superliga, superliga bys tím mohla zamávat, ale tam jsou Nie. ty emoce, víš, ja, že? Jsem trenér, který si pevně stojí s tím, že Superliga je bullshit a zachránil fotbal v roce 2021, který mám skončil, že už by se ani nikdo nedíval, kdyby zašla Superliga. Je to tak. Ale za mě za Juventus je velmi reálný, kámo. Kámo. Tak já vím, že teda Juventus vyhrál poslední zápas, že trošku si polepšili ne, v té tabulce Nemají na něj prachy, kámo. Reálně nemají na ní prachy, podle mě. Myslíš? Zvlášť, když budou hrát Evropskou ligu. <laughs> jinak, jinak tady už teďka akorát tu článek, který vyšel před chvilkou. Kudla se odvolal proti rasismu. OK. To je piatok. No, a hráč bude... No, ale on se odvolal jenom k UFF. -e. Prostě, jakože to je to první odvolání. To první odvolání, no. Mm, ale to je zbytečný za mě, ty vole... Nepochodí na UEFA. Ne, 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 ne. Že, rovnou jít k tomu arbitrážnímu, který je jako mimo fotbal, no. Respektive, který no, nemá to. nálepku, oni by ho jakože oslobodili a... No. a bylo by to OK, ale UEFA si, no, to, no, to, si, to nejde. nedovolí, lebo jim jde o to renome, ne. Bojujeme proti rasismu. No jasně. No. Čiže, čiže asi tak. Co se týká no toho Mourinho, za mě Inter v budoucnosti, teoreticky, portugalská uh -huh. v budoucnosti, teoreticky, v Anglicku je to už asi paseb, uh, Německo, Bayern za mě nie, to, to neurobia, neverím tomu. No. Oh, vidíme, vidíme, vidíme. Ale Já si to přeju, moje, moje přání je Mourinho v Bayernu v létě. <laughs> to je moje přání. A co si ještě v budoucnosti může myslit, že teoreticky Paríž. Já ja vím, no, že no, nemá je... úspěchy, ale kdyby početinovi to nevycházelo, alebo nevyšlo nějako, tak teoreticky Paríž je za mě tým, který by aj mohl jít po Murinovi, i kdyby mu to nevyšlo, nevychádzalo, Akože nevyšlo teraz to nemo, tak Páriž uh -huh. by stále mohla být velmi zajímavou destináciou pro nich. Jakože pro Mourinho. Myslím si. Teoreticky. Kdyby nevycházel celý ten Liga Maestro. Napríklad. Napríklad. No to jo, ale musel by podle mě mít teďka úspěšný období. Nebo uh -huh, počet nebude asi vyhodený to, po této sezóně. No to ne, to určitě, no tak to je jako 100 ne, ne. Takže... Potřeba by mít, jako teďka by musel mít do úspěšný angažma, že by třeba z Bayernem vyhráli k mistru nebo tak. Hmm. Šéf Barcelony, a to je tvoje. Zase já? Kurva, celý moje tady, ne? Kam jsou všechny témy český. Ok, tak jdem já. Šéf Barcelony je přesvědčený, že výhra v pohári pomůže klubu udržet Messiho. Laporta je přesvědčený, že vítězstvo 4-0 nad Bilbao vo finále španělského pohára k kterému prispěl. Ne, kámo, ty si přeskočil trojku, to byla slovenský, že jo, šálka. Aha. Futbalisti německého klubu Schalke 04 se stali terčom útokov zo strany fanúšikov. Ty vyjadrili nespokojenost s faktom, že klub po 30 rokoch vypadal z najvyššej súťaže. Klub z Gelsenkirchenu definitívne zostupil v útorok po prehre v 30. kole na ihrisku Bielefield 0-1. a po hráčoch hádali vajíčka a hanlivo kričali, dvaja údajne dostali kopanec. Neznáme individuá prekročili hranice, čo je neakceptovateľné. Ani frustrácia a hnev z vypadnutia nemôžu odvodniť fyzické ohrozenie hráčov a realizačného týmu. Mimochodem Šalke je v prdeli už od nejakého 10. kola, je jasné, že zostúpia. Neviem prečo zautočili až teraz, keď to je bolo oficiálne, keď už to bolo oficiálne oveľa skôr. <laughs> A neviem, akože zautočili na hráčov, čo tí hráči za to môžu. Finančné problémy, piati manažery za sezónu. No, ale úplně manažery za sezónu. Samozrejme, tí hráči za to môžu, čak oni tam predvádzajú ty výkony, ale tí hráči na to reálne nemajú. Ako čo si budeme klamať, hmm. šálky je zosypané. Takže tí hráči nemajú ani naviac. Do toho 5 manažérov, finančné problémy, nabaluje sa to celé, akože ten tým reálne si zaslouží hrát tu Bundesligu druhou. Čiže mm -hmm. opět nějaké individuá, které se s tím nevedia zmířit, že toto je fakt, toto je realita, v které žijeme a že navíc reálně nemáme. Protože nemáme. Je tam 5 manažerů, tam bylo a nikdo s tím týmom nedokázal udělat absolutně nič. Nehovorat o to, že samozřejmě ty zmeny manažerů tomu týmu ještě ani vůbec nepridávali. No to vůbec Ale když už to 5 lidí nedokázali, tak asi si musí uvědomit, že tí hráči na to nemají. Ale může za to tí hráči, tí hráči se možno i reálně snaží. Mm -hmm. Lebo to môže byť fakt. Ale proste najviac nemajú. Je to ich maximum, čo dokážu uhrať. Chápeš ma? Akože... No jasně, no. Ty vole, teraz tiež nebudeš borca v třetí ligi kritizovat za to, že tým nie, nie je, v prvej, keď proste borci v třetí ligi naviac nemajú. Proste je to ich maximum, je to strop, odvádzajú 100%. Tým nechcem povedať, že hráči Šálky odvádzali skutočne 100%. Ja som Šálky zápas videl jeden proti Bayernu. Hej, ale je to proste nejaké limity, stropy, 5 manažerov, finančné problémy dokopy, zautočit na hráčů nemá. Kdyby protestovali proti klubu všeobecně, dávalo by to větší smysl. Jo, je to tak, no. Je to tak. Jdeme dál. Šéf Barcelony je přesvědčený, že výhra v poháru může... Může klubu udržet Messiho. Laporta je přesvědčený, že po sobotním vítězství 4-0 nad Bilbaem ve finále španělského poháru, ke kterému přispěl šestinásobný držitel zlatého míče dvěma góly, v katalánském klubu zůstane. Leo je nejlepší hráč na světě a s klubem má velmi silné pouto. Jsem přesvědčený, že chce zůstat a my proto uděláme všechno. Citovala Laportu, no prostě říká Laporta. Dnes viděl, že celý tým stal za ním a že jsme schopni hrát krásný fotbal. Uh, uvedl Laporta, který Bartomeu ve funkci nahradil po březnových volbách. Barcelonu předtím vedl už v letech 2003 až 2010, kdy klub získal čtyři tituly uh, a dvakrát vyhrál Ligu mistrů. Messi v Barceloně strávil celou kariéru a celkem s ní získal 35 trofejí, včetně 10 ligových titulů a čtyř Ligy mistrů. Kvůli neschodám s tehdejším šéfem klubu Bartomeuem se však loni pokusil odejít a smlouvu zatím neprodloužil. Za mě Messi zůstane, ty si furt říkal, že to je jako otevřený, že o tom nejsi úplně stopro přesvědčený, ne? Mm. Mm. Já, jo, je to tak. Já je to jsem pravda. asi přesvědčený, že zůstane. Vážně? Mm. já si nemyslím, že odejde, kámo. Já už se tam v té barce, už se to uklidnilo. Včera vyhrali, včera vyhrali nad Getafe P2, myslím, ak se nemýlím. Messi no. dával Vyhrával 2. P2, no. Messi, dával, mm. Messi dával dva. Uh, Mají stále blízko k titulu. Otázka, jako se k tomu postaví Messi, ke ten titul vyhraju, náhodou. To by mě velmi zaujalo. Jako, když vyhraju titul, tak je, je, jako je jasný, že zůstane. Ne? Myslíš? No, myslíš. Protože tam že ne. jsou vždycky taky dva pohledy, když člověk titul a povědě, že ty vole, vyhráli jsme to, jsme na vrchole. a preč, vieš. Tak jako všichni víš, že nejde na vrcholu. No, jako... jako já jako chápem, ale rozumíš, má? Ne, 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 ne. za mě. jakože... Já, já si fakt myslím, že už teďka zůstane. Že to by museli z posledních těch, kolik zbývá, sedm zápasů do konce ligy, tak by z nich museli podle mě čtyři prohrát a skončit čtvrtý aby odešel, že by fakt musela přijít brutální krize a musel bys tam s někým pohádat, ale že pokud to prostě zůstane, tak nějak plus minus budou okolo toho prvního, druhého místa jako víš, že to bude prostě plus minus, že jim na titul bude ztrácet 2 tři, pět bodů, tak tak prostě určitě jako neodejde, nebo neříkám určitě, ale já si to já, nemyslím. Já, já, já si popravdě a i kdyby vyhrali ten titul, tak my si stále když tak rozmýšlíš, tak on sám vě, že Barca nie je na vrchole. Čo chce vyhrát Messi? Chce vyhrát Ligu majstrov. To jo, ale na druhou chce být vnímaný jako úplně ten prostě jako prostě ta největší jako legenda Barcelona, což by byl asi i tak, ale prostě... Tak jasný, že ano. Ale, ale nevím, tě, myslím si, že by si zkazil trochu tu pověst. Furt by byl největší legenda klubu, to je jasný, protože je to prostě Messi, je to král ale zkazil by takovou tu dokonalou pohádku, no. Že prostě tam byl celou kariéru a až pak odejde buď do Ameriky nebo do Argentíny na konec kariéry. Mm. Ne, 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 Já jsem bych si že... přál, Já bych si přál, aby odešel. Já upřímně bych si hrozně přál ho vidět jinde. Já ja tiež. Na druhou stranu je to také, že Messi patří do Barcelony, ale na druhou stranu chcem ho vidět jinde. Ježi. já určitě, já bych ho rád viděl jinde, jako no, ale ne v City. Tak okay, jo, no. Ale bylo by to první velký vol City, kámo. jako chtěl bych vidět v City, som... ale prostě jako fanoušek fotbalu bych ho chtěl v City, jako fanoušek United ne. Nikdy, to by bylo v prdeli, kámo. No to by bylo úplně ovné. <laughs> <bolo> úplně <laughs> to by bylo úplně strašné. bylo úplně v prdeli, čiže, ale ano, Premier League tam by se ho chtěl vidět. Pán, by mě možná až tak nezaujímal, že ak má jít do Parížu, tak asi radši ostane v Barceloně. No, já bych ho chtěl Paříž, <laughs> aby tam byl s Ronaldem. A... si Ronaldo <laughs> to ně, ale uh, vieš, Pary, že já taká, jsem pro pořád Pary, že ta francouzská liga, je že dával by tam goly dával by tam Ačka, ale mě osobně francouzská liga je takovou něláka, že uh, keď má se tak povím v úvodzovkách ztratit tej francouzské lige, tak ně hráči hrají hmm. v Barcelona, já si to osobně myslím pokud by tam ne, nehrál s Ronaldem <laughs> okay. ale... no a tak reálně ty bys nechtěl aby hrál v Paříži s Ronaldem tak jasné, že ano, tak bylo by to prdel víš, no Kámo, já bych reálně koukal, jakože... A, ale na sam, zápas v ale by, jsem ho viděl v anglické lize hrát proti Ronaldovi, víš. No počkej, tak ne, že takhle, jinak. Co, co by si vybral, jo? Mám, mám, dva, dva příběhy. Ok, pojď. Jeden příběh je Messi, a nekoukej na to jako fanoušek United, jo? Prostě mm -hmm. jako fanoušek fotbalu. Messi v Manchesteru City, Ronaldo v Paříži. Mm -hmm. Jo? První příběh. Druhý příběh, uh, Messi i Ronaldo společně v Paříži jedna varianta je, že máš Messiho v Premier League, kterou jako sleduješ nejvíc. Nekoukej teďka, že faníš United. Past, ano, ale ja, ale ja, další sledu, věc je ta, že už dlouhodobo chcem vidět Messiho v Premier League, lebo stále tam bylo to, že Messi v Premier League, Messi v Premier League a nikdy se to nestalo. Jo, jo, jo. Ještě to je také, ale zás, spojení Ronaldo-Messi, kdybychom jsme mohli vidět hrát spolu, tak by bylo hrozný hukot. Právě, no. jako to, jako já stoprocentně 100%, 100 jako dvojka. No. Mm, asi dvojka, ale to by bylo jako, by hrozný úlet. Kámo, hmm. Messi, Ronaldo spolu v Ligě majestu, tak to bych jsem pozrel, jak by hráli proti tomu Ferenc Várošu asi. Já, já bych koukal <laughs> i v Lize. Já, já bych reálně koukal asi každý zápas hmm. prostě v Lize. Pokud by ve stejný čas nehráli United, tak bych asi fakt koukal každý zápas v mm. jako. Souhlasím, asi ano, ale na druhou stranu jsem strašně, když Messi ho v Premier League. A já bych jsem přidal tomu taky tretí scénář, že Ronaldo v United Messi v City. Here we go. Pojďme na to. <laughs> oh, ty vole, Jinak oh. dneska vyšlo na Goal.com zpráva, že United dá Ronaldo. A to vychází stále, ale bylo by to Prále krásné. <laughs> Něko bylo by to nádherný. Já, já bych si spíš přál Messi v Barceloně a Ronaldo v United. A to je <laughs> úplně. <laughs> <laughs> to, to je lepší <laughs> Jo. Ale já, bych se, já se fakt bojím toho spojení ty vole Guardiola Messi, no. Toho se fakt bojím, jako. Mm. Že kdyby tam byl Messi za jiného trenéra, tak bych byl asi víc v klidu. Ale za, by možná ani nešel, povedme si upřímně. No právě, no. Ale ty vole spojení Guardiola Messi, au kurva. Jo. to by bylo fakt nebezpečné. No to bylo velmi nebezpečné. Už teraz je cítit nebezpečné, hej, ale... Práve, kámo ne? já strašně důfám máme naplánovaný podcast o dva týdny z so city, budu mať po Ligi Majstrov strašně už důfám do <laughs> že že to dodrbu že jich tam budeme moc v aspoň trošku víc vysmírat lebo ty vole keď, yeah. keď zvládnu Karabal kámo zvládnu ještě pojdu do finále ligy Majstrov tak to budem v prdelí z toho <laughs> a, a keby... už, doje, už, doje, už dojebali už to začíná už dojebali je fake up je to tak to se mi líbí, to bylo správný, já jsem fandil Chelsea a říkám, jest, tak to má vypadat. Treble, mají, treble nemají, treble nemajú. Ne, já si. Hak, Hakim Zijek krásně. Teďka, teďka jako já jsem doufal, že Mourinho jim Já to právě, trofé. já právě. Já jsem a se... pak jsem si říkal, že by to mohlo ještě dojebat v Lize. A to už asi ne, nakonec to zvládli. A nakonec, to nakonec by je ještě vyřadil Paříž. <laughs> jako, Štvorita rána. <laughs> Štvorita rána. Ne, asi. Ale počkej, já teďka jsem se chtěl podívat na ten zápas, já jsem teďka koukal, s kým no. to hraje, s Astonvillem. Dva jedna vyhrali, no. No kámo, to jsem koukal a jak dostal tu červenou, a opět, ty pičo, to by mohla být čance. No právě. Úplně jsem si říkal, víš, že... A on to zabije, ty, potom no. on dostane červenou. <laughs> yes, no kámo, a potom z toho rohu, nebo z té standardky, jak to tam, myslím, že dával Rodry, nebo kdo to byl. No a já úplně, kurva, jo, Rodry to byl, no. Hmm. A já úplně, ty vole, ještě vedli, víš, jak vedli, jak od první, první minuty dali gol a já opět, ty pičo, tak už úplně jsem si říkal, že ty vole, to si ty vlastně oni skurví všechny čtyři ty No <laughs> Bohužel ne, jako ten náskok je obrovský, no. No, Liga je out, ale Karabao Liga majstorů je otvorená, sám se těším, zápas, další týždeň, Peže City v stredu a potom odveta v to bude hukot. Hmm. Jako, v, jako, v, neděli všichni faníme Tottenhamu, to je jasné. To je jednoznačné, tam prostě vlajky, šály, všetko. Je to tak, sice už to není z Mourinho. Není to z Mourinho, to ztrácá jako... ztrácá to náboj, no. Stráca, no, ale držíme s Masonem. Je to tak, Mason in. Jinak, no, jinak City už mají v vlastně z těch těžkých zápasů jenom Chelsea a Everton, no. I, jako City je už jisté, tam už kolko Já vím, ale víš co, jakože... No, ale tak víš co, jak prohráli s tím Lícem, kámo, jak jsem si říkal, ty vole, kluci, co vy. No, a začali prohrávat zásamovitlo, hrajeme si, udržte to, právě, udržte Právě, a já ve, to. ty vole, kurva, kdyby to ještě No, pět bodů by bylo taky, že a, ah, dáme to ještě, víš, ale. <laughs> právě, no, to už by bylo hratelný a mají tam právě ještě tu Chelsea, že jo, Posled, poslední kolo Everton, mm. mají tam Brighton, který hraje nejlepší fotbal v lize. A, a mají zastupí. velbekem. Nesestoupí Brighton, kámo, ty si blázen, to mi říkáš, vole, už půl roku, a jasný, že Brighton nesestoupí v žádném případě. Já jsem minule čítal skvělý článok na Atletiku, no. bylo, že Tottenham, o... jak to bylo, že věš o... věš, že tě neporazí, ale věš, že jich neporazíš, alebo nějak tak to bylo. Ako o kom? Ako to článok, že prostě klasická katastrofálna obrana, že jim dáváš veľa gólov, ale že pritom vieš, že jsou výborní. Jo, jo, Nějak ne, něm ne, schválený ten nadpis toho, uh, toho článku, ale fakt to bylo úplně trefné na Brighton, že pověděj ano, toto je presně Brighton, uh, jem to, jem to dohledat. A nevím, jako tam vyzerá ta tabulka pred víkendom v té Premier League ani popravdě. Jak vypadá teďka tabulka? No, před pred, pred víkendem. Tam jsou zachráněný úplně, jako, mají prostě 34 bodů... Fulham má 27, kámo. A plus má Brighton zápas k dobru. Mhm, že už jsou asi zachráněni, hej. Ne, kámo, určitě, te, jako Brighton nesestoupí, tam ten Fulham půjde. 99% půjde Fulham. No, a West Brom víš, jako je na tom? To be, West Brom je, je, je jasný. ten má ještě o 3 body míň jak Fulham. Sice zápas k dobru, ale ještě o 3 body míň. Jako za mě to je jasný, za mě jako tam nebude žádný velký boj. Jako nejblíž k sestupu je Barnley, který mají 33 bodů, Mm -hmm. A nad ním má 34 Brighton a 35 Newcastle, 36 Southampton, no. Ale prostě tam už nepůjdou ty týmy, jakože tomu fakt nevěřím to, jakože ne, nevěřím tomu, no. Mm -hmm. To by, kámo, ten Fulham musel hrozně zabrat teďka. To je mm, asi mě nereál, hodně, no. Třeba. No, mě by jako hodně, to je fakt ranec hrozně. Kámo, když oni z posle, poslední zápasy Fulhamu, jo, 03 Uh, prohra. 1-2 prohra, 3-1 prohra, 0-1 prohra, 1-1 hmm. remíza. Posledních pět zápasů v úlému, kámo. Mm -hmm. Názvou prostě na, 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 článku bylo, že Brighton paradox, že hmm. you, you will struggle to beat them, they will struggle to beat you. <laughs> no. Ne, ne. a to je jakože pravda, protože oni ty góly prostě nedávají, hrají pěkně, ale aj ty máš pro jakože nevysl... paradox, že ťažko se porážají, hoci dostávají věda gólů, ale hrají výborný futbal, hej no kámo, oni nedostávají nějak moc gólů dostávají právě, že oni mají v strašně věda inkasovaných gólů kámo, ne, ne, mají skoro vole mají 38, ty vole tak možná, že už zlepšili defenzívu ale jeden Tám, čas v týdnu, West Ham dostal víc gólů, jak oni ty vole. Tak potom se Oliver... zlepšili v posledních zápasoch, ale do nějaké polovice si oni měli nejvíc inkasovaných gólů. Ano, poté teraz mají 0, 0, 1, 0, 1, 2. Jo, na začátku dostávali. Ale na začátku gólu, dostávali kotel, vidím, no? fakt kotel gólů. Jo, vidím, vidím, vidím. Jo, tady i ta remíza 3, 3 fakt, Oni byli nejhorší vysloveně. Teda se tím pádom zlepšili defenzíve. No, ale tam prostě... Ale brutálně, no, tak jako oni mají, jakože vlastně Liverpool dostal stejně gólu jako oni, Tottenham dostal stejně mm -hmm. golu jako oni, Everton dostal víc, West Ham dostal víc, Leicester má jenom o jeden gól míň, takže jakoby oni právě tu obranu jako z těch menších týmů mají vlastně Oni jsou jako by v top 6 prostě, co se týče obdržených mm -hmm. gólů. Ako zlepšili, ale vrajím, že v úvodě byli 100% mezi nejhoršími kluby. Jakože suverejně., no, ale jakože ten názor to skvěle definuje, že prostě Těžko ich porazit, ale ťažko tě oni a prostě ta ofenzíva... Dáňa Velbek. Dáňa Velbek tam válí. Ale... a koukal si teďka na ten zápas Brighton? S kým to hráli, kurva? To bylo s Chelsea, myslím, ne? S Chelsea 0, 0 Jo, kámo, ale koukal jsi na to? Ako, jsem to pustené, ale jakože tak backgroundovo, že prostě pozeral jsem, ale nevysloveně, a, a, že stále. Jako spíš druhé poločas jsi si skoukal. No vravím, že má jsem to pustené tak jakože background, jo, ale zase nějak tak úplně to súdi, nějakou úplně, že nevím, no. Ale jako že kámo, tak oni brutální šance měli v druhém poločase. Jako první poločas byla časí lepší. Hmm. Ale v druhý poločas, kámo, Dáňa Velbek, co tam zandal, tak to na tyčku kámo, co sněž. tak Zdáňa Velbeke, kámo, Boris má 4 góly má většinu jako, skoro, skoro většinu jako Werner, víš Yes, yes, Zdáňa je za ty vole. ale kámo, fakt jako nádhernou točenou střenu na zadní, jenomže prostě Zdáňa je klasik, jemu to vždycky, vole, to je vnitřní tyč vždycky, víš že on vždycky to dá tak, že normálnímu hráčovi by to tam aspoň jednou z pěti pokusů spadlo a je mu prostě vůbec, vole, takže jako tyč, potom z, z dorážky ty vole, trefí hráče, prostě prázdná brána, <laughs> vole, trefí tam jedinýho hráče, který stojí, ve, no úplně ty vole, kámo, ale fakt jako, že me, Mega jako měl Brighton velký šance, jako, že mm. reálně mohl úplně v pohodě vyhrát. Ai, ai. Pak, pak se někdo nechal, pak někdo dostal červenou, myslím, že v závěru, kdo to byl. Jo, ale to bylo až nastavení Ben White, no. Mm. Dostal druhou žlutou, tak pak už se jako zatáhli, ale měli fakt jako, jako, dobrý šance Brighton, no, že úplně v klidu mohli vyhrát právě. A kámo, já jsem jim úplně fandil tomu Brightonu, kámo, já jsem úplně na špičkách celý zápas. <laughs> Protože kdyby, Kámo, protože kdyby Chelsea prohrála, tak mají obot míň jak West Ham, že jo, jenomže teďka jsou, teďka jsou čtvrtý před West Hamem o skóre prostě. No, ale jakože stále je to otvorené, Ale no, str... to, to, že West Ham no, stratil, ale... West Ham s Newcastlem úplně zbytočně, já, moja to bylo hukot. Bouchal hlavou do když jsem to viděl. Jo, to bylo úplně v prdel, jak to tam ztratili, to jsem preklínal. Oh. A na druhou stranu ztratila potom aj Chelsea, co bylo jakože, co bylo dobré, hmm. hej. Ale no, jako ztratila, ale vlastně měli bod, no, takže ztratili dva body, vezmeme ztratil všechny. Jo, jako to ano, ale jakože nevyhráli, že, že neodskočili jim tam vysloveně. Jo, jo, to ne, no. Ale prostě, když se podíváš, tak i Liverpooli prostě jenom oni si taky ztratili. Kámo, ale, ale zajtra, jsou prostě dva body. Zajtra ve no. Chelsea, kdy se hraje 18.25, tak asi už uh, bude podcast. Tak to dáme důmku. streamec, ne, kámo? Mohli bychom asi aj. Tak jako vezem Chelsea to musíme, ty vole. No, to čo, je prostě boj o Ligu majstrov. Kámo, to bude zápas. Kámo, jestli vezem prohraje, tak já budu nepříčetný úplně. Já, já jakože jim fakt jako extrémně přeju, jakoby. A je na hovno, že i ten Leicester zase vyhrál, že jo. Jak lidi mě by ani nevadilo, kdyby Chelsea jako byla v Lize mistrů nebo Liverpool. Mně to je jedno. Ale Westham. aby tam byl hlavně West Ham, no. Mě jde o West Ham, mě o Leicester tolik jako nejde upřímně, no. no to trošku ta West Hamu, že mají horší skóre, že Když porazí Chelsea, hmm. tak stále, jak hmm. raz ztratí, tak je Chelsea jich hmm. obehne. Právě, to, no. to, je ten průser, no, toho West Hamu, že to trošku posrali. Ale bol by to hukot. Jinak uh, ty si mi to posíláš, veľa fanúšikov mi to posílal na, z Instagramu miluju futbal. Yes, že nás yes, budeme yes, rozprávat yes, svým yes. vnúčatám či komu, že všech šest velkých týmů odešli z Premier League, lebo Jesse Lingard mal takovou formu skvělou, alebo nějak tak to bylo. Yes, yes, jasně yes, co takový, ale jako ak... velká paráda. Akože... Mě to taky někdo poslal právě. Mě to někdo posílal, takže to já říkám ty musím hned přeposlat ty Jo, ale jakože stávku asi vyhrává s tím Lingardom, no. A já jsem vyhrál s Arzenalom, ja postupil Arzenal, to jen připomínám. Ah, tak počkej, kurva, tak to musím dopsat. Hmm. Nevím, či to má zapísané, ale stavili jsme se o to, písali mi to lidé, že vyhrál si stávku nad Pražem, že postupuješ. Aha, uh -huh. počkej, já si s tom zapsaný. Ale stavili jsme se. Určitě ano. Ale nevím, či sme hmm. to písali ještě. Jo, mám to tady, no kurva, na to jsem pa zapomněl do je to tak? Já to tady napíšu. <laughs> ale Lingarda asi už prehráno. Werner se asi nespamätá <laughs> Mohl Mohlo byť hat proti Vesthemu, to by ho trošku namohlo no, nakopnout. To by som bol Puhu. rád. Ale nech vyhrá 4 ale nech tam má Lingard iba 4-ačka. <laughs> <laughs> kámo, ale no, kámo, gáme. a ty tady máš ještě tu, že jo? Ty jsi tady blízko další výhře, protože máš, že si ty se dostanou do finále k mistru. No. A už jsou v semifinále. No, ale hrajou, s... že se nedostanou. Ty bys, no, ale hrajou s tak to je. Úplně. No, právě, no, takže to tam bude jako. Ale nějako, nějako, jim verím stále, no. Ale zase, asi jim to nepravím, aby se tam dostali, tak snad to mi na toho zdálka nevidí. <laughs> <laughs> Potom <laughs> sami mi bude Liam s, Danem s Danom smílájí, že už jsou vo finále, no. Každopádě... Ale zase na, druhou, na druhou stranu, kdyby kámo si ty byli ve finále a prohráli, tak to Ako... by možná měl, měl větší radost, než kdyby prohráli v semifinále. Kámo na druhou stranu prohrají s Realem, alebo s Chelsea, víš. Chelsea kritizujeme, je Chelsea jedno. jsme kritizovali, Real jsme těž kritizovali, víš, tomu to budou Kámo výpysovat. to je jedno, ale radši ať vyhraje Chelsea tu ligu, by stůj, tě bych to i přál, ale ne, vole City, kurva. Jako já asi vysloveně z těch čtyř týmů, kteří tam jsou, fandím Real už. Že já fakt, a Paříži, to je jasný, že já si Realu. Já fakt Realu. Kámo, Benzema s tou jak by jim ligu maestru Benzema bez Ronalda. Hukot. Kámo, to by byl jako velký příběh, no. Kámo, to, velký to by, příběh. by bol Kámož, byl brutální příběh. Kámo, co by byl největší příběh, kde by to rozhodl ten uh, Vinicius Hattrickem tam. <laughs> A Frej, jo, na co jste říkali, hejtři, A ten Vinicius tam tě, ten hetrik, ne? A ten Neymar tam brečí v tom finále. Kámo. Ne. Pré, kdo je tady nejlepší brazilce. No to to zapomněl, že nejlepší Brazilčan Vinicius, víš? Yes. Jak dal ty dva góly v Lige Maestro a na druhý den fotka, Aha. že process in the making a Ronaldo El Fenomeno jako dává schopnosti Viniciusovi, víš, úplně Viniciusovi, nejlepší futbalista, lebo dal dva góly, ty vole konečně. <laughs> Takže já fandím Milanovi jednoznačně, Takže úplně až já. do finále, už nemám jiný klub, by bych to víc přijal. Já kámo, to je jasný. Já ne, já ne. Mimochodem ještě <tototivá> forma Lingarda, dva góly, nič, asistencia, gól, asistencia, gól, zápas United nemohl nastoupit, gól plus asistencia, gól plus asistencia, dva góly, gól. Prej. <há> <tototivá> <totivá> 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 Tak na co jsme kupovali toho Bruna, ty vole? 10 zápasov, 9 no, plus 4. Kámo jsme toho Bruna vůbec nepotřebovali. Na co? Vytočně. Na co? Jsme tam měli Lingarda, ale kdybychom ho dali na desítku, tak hotovo. Hotovo. Vytočně vyhoděných 60 milionů. Ne, asi úplně, vole, Bruno úplně hovnu. No kámo, hele, jinak uh, dávám ti kvízovou otázku, jo? No. Kvízová otázka za jedny boty. Ok. Kolik gólů střel Vinicius v letošní sezóně La Ligy. Pro tvoji informaci odehrál 29 zápasů, to je, by ti mohlo pomoct. Kolik střel gólů? Čistě v lize. El v, v té sezóně nedával, myslím, tam dával modrý... Povím, povím. Váham mezi číslem, povím to, 2 a 3, Hm. A nevím, teraz váhám 2 3, poviem poviem 50 na 50, nenám, si mám dvě možnosti. No právě poviem 3. Správná odpověď. Yes. <laughs> Vinicius 3 góly v letošní sezóně španělské ligy. a Aneb Ronaldo in the making. Jo, Ronaldo in the making. To máš, jako, jako povedal, ten uh, uh, bývalý hráč Juventusu, že Juventus je horší s Ronaldom jako bez Ronalda a že aj Aha. v Lige Majstrov se im darí menej, keď tam je Ronaldo. Hovorím úplně, je to mm. Ronaldo, víš. vieš. <laughs> <se, laughs> je to tými ostatními nie je to právě prestupmi, je to ne, tým, je že je tam Ronaldo. <laughs> je to tak. A Vinicius Viní, Viní, vlastně je lepší, že dal ve čtvrtfinále Ligi mistrů víc jako Ronaldo. Jo, a Real je v semifinále, za to může Vinicius. No jasně, tak jako to je celý závedený, tá sezóna <laughs> <laughs> ty jeho tři góly byly ze mistru a tři vály byly rozhodující. Je to tak? Sedmičku, sme, sedmičku tému jsme rozobrali, to jsou ty čtyři trofeje City, tam jsme to povedali, že uvidíme jako ďalej a o dva týždně 4, po... už 4 už nevyzískají určitě, možno už ani, ani 3, možno 2, možno, ani, možno iba jednu nakonec vyhrají a bude potom. A otázka je, jestli ji dají vůbec. A bude podcast o City. Tento týden máme, respektive další týden v útorok nahráváme United a další hmm. týždeň týden po semifinále Ligy Majstrov jsem už s Liemom a Danom dohodnutý, že máme hmm. Man City. Že jsem povedal, že keď vypadnou z Ligi Majstrov, tak zavoláme aj Štěpána, aby tam byli více, že se jim vysmejeme. <laughs> ale že keď vyhraju, takže budu tam iba dvaja, a ne traja, takže uvidíme Je, či budu dvaja, alebo traja na city a možná nepřijdu, jestli, jestli se dostanu do sebe finále možná nepřijdu Ani já. <laughs> ať si tam pokecají sami ale si pokecají sami, potom nám to uploadnu takže Je, tak. uvidíme ako toto, no a šiesta téma, to jsme mali to bylo no, kudela, a peťka jenom jakoby, ale víš co, kámo, málem se stalo vole? to bylo taky historický. víš jak měl vždycky flik že měl víc trofejí než pro her. Ne? No právě. No tak si ty letos, vole, mále měli víc trofejí jak fanoušků. <laughs> <laughs> měli čtyři, vole, tak v Čechách, nebo jako myslím v Čechách. <laughs> Je to tak. Že v Čechách jsou jenom tři, vole. No. Ale oni měli čtyři trofeje, vole. Tak teďka jako furt můžou srovnat. Můžu trofeje, nevízen, můžou srovnat. Trofeje fanoušci můžou srovnat, no. no být uvidíme, jestli to dorovnají. No. Uvidíme, čo no. či... <laughs> vy, vy každý z nich mohl mít jednu. Už, už, už vím, jako začneme ten podcast, víš. <laughs> Prej, no tak ty vole, nakonec jste získali jenom dvě trofeje, ty tak se o ně budete musí podělit, no nemůže, nemůžeš mít každý jednu. <laughs> <laughs> fanušik, okay, si tě no. postup do finále Ligy Majstrov. Stále platí, že každý den fanušik může mít jednu trofej. <laughs> <laughs> je to tak, je to, tak. Na, to na dvě strany. Peťka je iba zpráva. To... Bilbao vypadl z so zoznamu dejisk Euro 21. Málo se so tam hrát nějaké ne, zápasy. Vypadli. Konečný verdik o dejiskách by mal padnúť dneska, v piatok 23. apríla. protože pretože tam sa riešilo to, že ako by tam vlastne lietali kvůli covidu, nie? že už sa to špekulovalo, že to hodí iba do jednej krajiny nakonec a podobne. Čiže uvidíme, ako to dopadne. Každopádne Bilbao vypadlo a dozvieme sa to dneska, že ako, ako to skončí. O, lebo je to také, že konečný verdikt o dejiskách Euro 20 by mal padnout v piatok 23. apríla. Tá požaduje od všetkých 12 uspredateľských miest garanciu, že sa počas zápasov dostanú na tribúny diváci. 8 miest už dávnejšie potvrdilo, že na štadion fanúšikov pustí. Mníchov, Rím, Bilbao, Dublin dostali čas do 19. apríla, aby sa definitívne aby na definitívne vyjadrenie, či, či a v akej miere povolia diváckou účast, Rím už ju medzičasom schválil. Čiže momentálne sa tam Dohaduju, že musí být fanoušikové, ale ty týmy, respektive štáty a města s tím musí nějakou souhlasit. Čiže uh -huh. asi tolko. San city jsme mali. Katar, to je tvoje. Jo. Katar by rád, aby na mistrovství 2022, který byl koupený, mohli jen očkovaní fanoušci. Vzhledem k rostoucímu počtu případů koronaviru v zemi zvažuje Katar variantu, že na mistrovství světa v příštím roce budou mít přístup jen očkování fanoušci. Oznámil to ministr zahraničí Šajch Muhammad bin Abdar Rahman Sáni, jenž se chystá o možnostech jednat s výrobci vakcín. Doufáme, že se nám to podaří, doufáme, že se nám podaří uspořádat světový šampionát bez covidu. Doufáme také, že se celosvětový stav pandemie brzy zlepší a celé to zmizí. A jinak by lidi umírali zbytečně, když by se ani tam nemohlo koukat na to. To je moje, to on to neřekl, to jsem dodal já. V Kataru, který má 2,75 milionů obyvatel postavení stadionu, Evidovali úřady k pátku téměř 195 tisíc nakažených a 367 obětí nemoci COVID. Země proto v uplynulém týdnu zpřísnila pravidla u závěry. Fotbalové mistrovství světa v Kataru je na programu od 21. listopadu do 18. prosince roku 2022. Je to tak. Je to tak. A kdyby to bylo jinak, tak bychom vám to Jsou že se starají v Katare uh, o COVID, že nechcou tam mít, aby tam lidé zomírali. 367 obětí potvrdených, smutné číslo. Hmm. Na druhou stranu opět dodávám 6,5 tisíc mrtvých lidí na stadionech, A k tomu se nějako nepostavili. Jo, to nevadí, to není COVID, to neřeší média. Jo, decit. Uh, z vyhlásenia Hanziho Flika ostali zaskočení aj v Bayerně Mnichov, klub reagoval. Vegeně německého fotbalového klubu Bayern Mnichov nesouhlasí so spôsobom komunikácie trenéra Hanziho Flika. Ten sobotu zveřejnil svoje rozhodnutie požádat o predčasné ukončení zmluvy po sezóne. Německá očuje Bayern od novembra 2019, jeho kontrakt by vypršel až v roku 2023. Hansi Flick se týždeň informoval výkonný výbor Bayernu o svojom želaní odísť. Hansi Flick a Bayern Nicho sa dohodli, že sa sústriga na zápasy proti Wolfsburgu, Leverkusenu, Mainzu, lebo nechcú narušiť prípravu na tieto dôležité stretnutia. Klub nesúhlasí s jednostrannou komunikáciou Hanziho Flicka a k rozhovorom o budúcnosti sa vráti po súboji s Mohučom, tak ako bolo dohodnuté. Uviedlo vedenie Bavorov v nedelnom stanovisku na oficiálnom webe. Ja len doplním, že Flick povedal, myslím, že to bylo pro nejaké německé médi, ako pre nejaké nemecké národné, alebo pre nejakú Munich TV, alebo niečo také, povedal, že chce rozvedať kontrakt, ale nebylo to nějaké vyhlásenie v klubu, alebo niečo, on to, on to povedal do médií, že, že, tak plánuje urobiť. Správy opäť boli rôzne, opäť vyšli špekulácie, že vraj to je kvôli tomu, že nechce ísť do Superligy tentokrát, že by strat, stratili krok, Potom som čítal o tom, že tam majú spolu s tým Salihamidžičom, Salihamidžičom. To, to, to bolo o tom, to ja som četl jako prakticky jenom o tom, že to je celý o tom, o, o tom Ja som no. čítal aj proste... o tom, že, prostě, že by vraj Bayern nedlžal krok s tou elitou. Čo by mohlo byť aj možno pravdivé, nevrám, že je, ale čítal jsem aj o týchto špekuláciách, pretože vieme, na čo sa sťažoval teraz Flick. Že tie posily neboli adekvátne a keď sa pozrieke hmm. na ty nákupy Bayernu, tak fakt tie posily absolutně nedávajú nejaký prínos, který sa čaká tomu Bayernu. že všetky okay. posily rozšírili káder, Sané, OK, jeden kvalitní hráč, ale zvyšok prakticky vůbec nehráva. Hmm. Čiže že áno, v tomto smere Flick kritizoval, že ty posily neboli asi adekvátne, s čím se dá súhlasiť teraz. A vlastne, kdyby nešiel do Superligy, tak opäť by tie posily asi neboli adekvátne a nedržal by se krok. Čiže z tohto pohľadu tam může být nejaká súvislosť. Môže. Neviem, že je, ale teoreticky Flickovi zjavně jde o to, aby Bayern dokázal pravidelně držet krok s tou úplně evropskou špičkou. Aj čo sa týka financí, a je co se týká financí, nákupů a podobně. Mahle má výbornou vyjednávací pozici. V první sezóně získal prostě ligu mistrů. Vyhrál a... šest trofejí no, v první sezóně. Teraz no, vyhrají i ligu. No, ale to je jedno, ale má výbornou výchozí pozici, může si o to říct, může si říct a prostě um, tam teďka, kdo to tam skončil? Ulihanes, myslím, že tam skončil Bayernu teďka. Nebo to byl Rumenige? Teď nevím kdo, ale někdo, možná to byl Rumenige ty vole. Ale někdo v Bayernu skončil, kdo právě si jako jeden z mála podporoval Flicka mm -hmm. a už tam zůstali jako lidi jako Kán a Kán ho nahradil. Já nevím, koho nahradil Kán, jestli to byl Rumenige. Kán má nahradit ne? pokud já vím. On ještě není je potvrzený. Kán. No, tak jakože od nový sezóny to bude. Enisa nahradil ten druhý borec, kterého jméno stále si něm zapamětať. No, a Kán má nahradit Rumenigeho? Tak se mi to vidí, přesně tak. No, no, tak tak šlo o Rumenigeho, který podporoval teda Flicka, protože já jenom vím, že, že je to někdo, koho bude nahradit Kán a Kán byl v tomhle uh, neutrální. Mhm. Mm Říkám, byl neutrální, že se nepostavil ani za Flika, ani za Saliha Jo, Žiče. Uli prostě je, je, bývalý prezident. On vlastně skončil a přišel tam yes. ten borec, ty vole, a já stále nevím, ako se volá. Uh, ten prezident, to je také meno, které si člověk... Herbert Heiner. Herbert je, Heiner, se volá. Vole, no, to vůbec Herbert Heiner. Kdyby si viděl fotku, tak by si vedel. Ok, ok. No a Rumendik je tam je stále ten chairman, no ale Khan věme, že by to mal prevzat teda. No, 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 takže to byl, to byl jakoby ten hlavní, nebo co já jsem jako zachytil, že to byl ten hlavní problém, že furt to může skončit tak, že skončí Salihamidžič v létě mm -hmm. a Flick zůstane. Furt se to jako může stát, protože není nic oficiálního, ale můj point of view, jako jak já to vidím, tak je, že... Uh, Flick právě zkoušel tlačit na Salihamidžiče, zkoušel tlačit na vedení a tak dále, ale chtěl to celý udělat v tichosti, ale v momentě, kdy viděl, že se jako nic neděje a pravděpodobně by se stalo to stejné nebo něco podobného, co se stalo už minulý léto, kdy prostě s těma posilama, který měli podle mě přijít i tohle léto, tak on nebyl spokojený, tak to zkusil tímhle jako crazy krokem, že prostě buď odejde a z Bayernu odejde jako totální král, protože má Dva, prostě obhájil titul a měl předtím ligu mistru a odejde kvůli jako ne kvůli výsledkům, ale kvůli vlastnímu rozhodnutí, protože nebyl spokojený s vedením klubu. Jedna varianta odchází jako totální král a nebo druhá varianta klub si řekne ty vole toho flika fakt chcem udržet a nakonec buď se změní přestupy, který udělá jako Salihamidžič a nebo to bude stát místo Salihamidžiče. Podle mě jsou možný tyhle jakoby, tři hmm. scénáře. No. Otázka či se Flick větší investice, které si možná Bayern vzhledem na to, jakou má finanční politiku, nechce a nemůže dovolit. Vzhledem na tu finanční politiku. Alebo chceme no. nad tými prestupmi trošku větší kontrolu a možno vyberat si hráčů. Protože když se sa pozrieme, Sané, Roka, Sar, Douglas Košta, Nibel, Nianzu, Čupomoting, Dantas. To jsou přestupy. Nějaký impact má Sané a Čupo je jako Kauer. Takže to k Čupaně riešme, ale uh, Nianzu, mladý talent, ale nějaký impact žádný. Nibel, Segi na lavičke. Košta je úplně jalový. Bounasar úplně jalový. Mark Roka ani jsme ho poradně ještě neviděli. Čiže otázka, či tam chce Flick mať větší kontrolu nad tými menami? Uh -huh. Alebo chce viac peňazí. Nevím, ťažko povedať Každopádně po sezóne budeme asi můdrejší. A pobavíme mm. se o tom určitě i s chlapcami z Bayernu, Štěpán a podobně. Štepána týmto pozdravujem, on mi nakladal za Superligu, takže on, on mi to tam určitě vykričí v úvode. Těším <laughs> se na to. Takže Je uvidíme, jak to, to skončí s Flickom. Já ja už jsem čítal špekulácie, že Flick do Juventusu, potom samozřejmě Flick a Německá Repre. Uvidíme, čo ho láka. Jo. Uvidíme. Ako Ale bolo by, jako nepré, keby, by to byla škoda. Ako bylo by zajímavé, kdyby Flick skončil, nešiel do repre a šel do jiného klubu. Hmm. Já ja bych to jo, jakože Potom proč by ne, sme... já, mě by to zajímalo. Mě by hodně zajímalo, jak uh, no prostě jak, jak by to vypadalo. Ja, jak by ten tým vůbec budoval. Protože my o něm úplně moc toho nevíme. No a další věc, ale věděli bychom, že nemal ideální vztahy s vedením. Lebo jak půjde do repre a skončí prý, hmm. tak pojďme si OK, tak možno fakt cel do té repre, že to je jeho srdcovka. Ja. Ale když skončí v Bayerni a půjde do Juventusu, do nějakého jiného týmu, tak víme, že možno i chtěl pokračovat v Bayerni, ale ty okolnosti tam nebyly pro něho ideálne. Aha, aha. Otázka, kde budou lepší, no, v Juventusu určitě ne. No, jakože samozřejmě, ale jakože chápeš ten už len ten ten pojem, poradu bude, že víme 100%, že tam byl nějaký konflikt. Když půjde no, do německé repre, tak povíme, a tak možno ho ukecali hej, mm, německá repre, mm. že istota víme, že Jogi Leo tam byl 12 či koľko rokov, natěkl mu pekně z koutíka, čil robotka, nevím, že čil robotka, ale jakože mal velmi dobře. Dobrou... Oproti klubu, jo. Oproti klubu, určitě ano, čiže možno povíme si, OK, takovou ukecala repre, ale keď půjde do jiného klubu Flick, tak už tam budou velké pochybnosti. Mm, mm, mm. Je to tak, je to tak. Jinak, kámo, dáme další kvizovou otázku? No pojď. Typni si, kolik uh, gólů vstřelil útočník Bayernu Mnichov. Erik Maxim Čupomoting. V této sezóně? V této sezóně ve všech soutěžích. Ok, vo všetkých? Řeknu ti, že odehrál 1251 minut. Celkem. Ok. Tak v Ligě Maestro teraz dal kolko? 2 dva? Dva plus 1, jak se nemýlím? Uh... Opět povím uh, dvě čísla, uh, na kterými váham. No. To je 7 8. Ale vím, hmm. že šťastí to může být i 9. Viac určitě nie, menej ťažkne. Eh uh, pôjdem takou zlatou strednou cestou, dám 8. OK, kurva, máš velmi dobrý odhad. Je to 9 teda. Ah. Ale, ale kule, dobrý, vole, velko. Ty víš, no, A tak A tvoje hlavička. Je to tak, je tak, tak logicky, že musím uh -huh. mít vela, no. No jasný, no. A 1200 minut 9 gólů, kámo, je to jaká story. No, kámo, on má gól každých 139 minut. <laughs> Čupo do King Motting, vole. Je to... <laughs> jako kámo, gol každých 139 minut je úlet, kámo. Totální, totální. Podíváme se schválně Messi, jo? <laughs> Messi? Už vidím teda ty ona. Že... Čupo. Kámo, dobrý, Messi je o trošku lepší. Messi má gol každých 110 minut, jo. OK, tak pojďme, pojď hledat nějaký taky jiný velký. Daj Ronalda. Kámo, jasně, yes, mě hned druhý napadlo. Ronaldo. Ty vole, Ronaldo je ještě lepší, ten má 101 minut na gol. Ok. A určitě, no, určitě, určitě nějaké velké minuty. Ne najdem, najdem, najdem. 139 je fakt dobrý, počkej. A, a porovnáme a, to. Kámo, jak je Lewandowski, na tom bude asi líp, ne? Já dávám Haalanda. Kámo, <laughs> kdyby měl Čupu Moting lepší staty než Haaland, tak bych cítil třeba. <laughs> a pozoráš to cez Transfer Market a dáváš je, to jako? Je transfer, transfer Market, no. A jedeš, jedeš, jenom jakoby dolů a, a tam nemusíš na nic klikat, jenom otevřeš si hráče a jedeš dolů a ty tam máš aktuální sezónu. No a dáš to jako, že full stats? A Ani kurva. tam to máš. Ne, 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 nemusíš, nemusíš. To vidíš už nad tím. Jo, jo. Haaland má 91. Jo, Haaland nic. ale najdeme určitě. Mbappe, here we go. Já zkusím Neymara. Ty vole, má brutální 92, kurva. Kurva, ba a Neymar má 121, a... do prdele. To je ještě taky. Tak víme, že... Neymar je hodně blízko. Víme, že když půjdeme do Premier League, tak Půjme... tam najdeme. Je, je Premier League, Kámo, já dám Sona. K tak Sona určitě tromfně. Sona určitě. Kámo, Kane 111, ale to bereme nejlepšího útočníka Premier League. Kámo, a jsme doma. Čupomotink versus Sony. <laughs> Čupomotink. Střelený. Kolik potřebuje Chupomoting minut na gol? 139. Kolik potřebuje Son? 173. Najdeme ještě větší jméno, jako, jako... Ale tak Son je velký jméno za mě. Kámo, Salah, salah těsně. salah těsně. Kolik? 130. Ty vole, no kámo, myslím, že Salah je na tom stejně jak ten skoro. A ma, Mane bude 100 pro horší, že jo? Tak Mane bude 100 Mane má pro má kámo 200 pade. Jo, Mane má Mane, 200 pade. Mane 100 pro horší. Takže čupo Kámo ty... Werner. Tak to je jasné, že Ale, Werner větší jméno jako Sony. Myslíš? No tak jasné. To to jak tak toho pro mě ten, třeba ne, no. Lebo ten prestup a tak, víš. Takže no, Wernera no, Tromf. 310. Wernera a určitě. Kámo, Werner má 310, ty vole. Kto by tam ještě kdo To je horší jako čupo. V těch útočníků, ty vole. Kámo, tak jako Auba, viděl, tak to nedává vůbec góly. Jo. To by to jasný. Kámo, počkej, Rashford. Já dám Lukaku Na Lukaku je blázen, kámo. Je blázen, ale za tej ligy je maestro, nevím, Kamel, da... no, Rashford, 181. <laughs> OK. Takže Čupo 139, Rashford 181. Lukaku 117. ah. ah škoda. A, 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 ten Martinez? No, to ten bude Kámo, srovnáme ho třeba s Dybalou. <laughs> Podíváme se, kolikrát je čupo ty lepší jak Dybala. Martinez to je 168, to je hukot. Ne, yes, zvolí, čupo versus Lautaro. A to je dobré, lebo, lebo, Martínez, je velká, velká mediální hvězda. hvězda. Yes, je, totálně, kámo. výkupka 110 do Barsy, ve můžete mít za 15 čupa, vole. Žádný 110 zbytečný, vole. OK. Kámo, a počkej, ale ještě. Martinez, Salah, Mane. Kámo, ale já udělám teďka ultimátní srovnání. Zo kdo tam je zosity? Vlastně ty nemají takového útočníka tu sezónu. Uh... No. Škoda, že nevyšel ten Neymar, ty vole, abo Mbappé, to by byl Hukot. To je ono. To jsme měli hned srovnání na sportlítoch. <laughs> jo, však právě, já ja zrobím čupa. Yes, <laughs> určitě no. Počkej, já ještě přemýšlím, Počka, ještě v Anglii útočník, ty vole, nějaký. Kámo, okay, to, to no, jsme jsme ale Levandovský, každých 72 minut gol. To je bláze, to je no. díko, Ale i Haaland má kámo brutální čísla. Haaland má každých 91 Ako minut. Ako jo, star, ale chápeš 72. No teď, opět, tak je tak Levandovský <laughs> je magor, kámo, prostě, jako. Kto by tam ještě mm -hmm. mohl být? Ty ten Martin řekl řekl nejlepší jméno, co jsme našli. Jako Lautaro, Werner, Sony, to jsou velký jména, co mají jako horší statu. Rashford. Než. Rashford, no jasně, no. A samozřejmě třeba Marsia, ale to i nepočítám. No to, to víme, že má zlou sezonu, ale tak je, tak je to šokantné něco tam. Chtějí. No jasný, no. Tak jako i bude mít horší, že jo, určitě. Myslíš? za zase vela nehraje, kámo. A často střída. Má 167, no. Okay. Takže Cavani je na tom taky hůř. Kámo Suárez, 133. A. Ah. <laughs> ah, ty vole. Ty vole. Kousek Suárez, no. Já a Kámo a Benzema? No, to, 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 to může být zajímavé, kámo. A 117, ty vole. Ale Benzema lepší než Messi, kámo. Jen tak by the way. Really? Messi měl 120. Messi měl 120, že jo? Ty krás, OK. Benze mi to dál. Ale, ale, ale Messi má k tomu i Ačka, že jo? Takže tam tohle, no, jakože jasné, goly. ale to nikoho nic Góly jsou důležité. <laughs> <laughs> jako, jako... No, Jakože on odehrál totiž mít zápasu, no, protože Messi má 3600 minut a Benze má jenom 3100. Kámo, já, já už, mám, já už mám lepší příspěvok. Fakt mám lepší no. Príspevok. Co? Griezmann 205. A dáš cenu tak... 120 milionů. Griezmann 15, čupomoting. No, čupomoting 0, že jo, přišel zadarmo. No, dokonce. <laughs> jako 15 <laughs> jsem řekl, že za 15 by ho mohl koupit Barcelona. A dáme si ultimátní porovnání či vs. Braithwaite? To už jsem koukal, kámo, Braithwaite má 250, má moc. Hmm. A Lingard? Kámo, Lingard a porovnáme s nějakým úplně větším hukotom. Kámo, tak jako Lingard, tak Lingard bude lepší než všichni, vole. Kámo, Lingard, počkej, má 118. Dobre, ale, ale keď to vezmeš i na Ale Ligu... počkej, v Premier League, když dáš v Premier League, má každý 98 minut. Jo. Tak to je, kámo, lepší. Jako v ligových statistikách, tak bude lepší, než, než jakože podle mě všichni jakože. Schválne, ho... Messiho. Kolko si ho. Lingard? 98? No. Messi kolik? 99. Lingard. Here we go. <tějí> <J -Z> Lingard. <tějí> yes. Lingard. Šipka Messi. Ty okay. vole. Ty vole. Lingard je ničí Messiho, no. Prostě statistiky v Liza mluví jasně. <tějí> Já že Lingard bude mít za, let, rok 21 víc gólů jak Messi, tak to bych Kámo, a že, tak... a že to nebude po jednom zápase, víš, kdy se dělají ty statistiky. Že třeba víš, že je, je, třeba třetí leden a on dá dva góly, tak má víc gólů než všichni, víš co. Kámo, Ronaldo 95. Těsně. těsně, těsně, těsně. Kámo. Tak jako tam může dát třeba Kevina, že tak to bude úplně. No tak Kevina nebudem dávat, tam zase nechcem být taky úplný primitiv, víš. No, tak Kámo, Bape 93, ale později na ten level toho Lingarda, hej. No jasný, mají prostě plus minus Ronaldo, Bape Messi, že jo. Nebo Messi až za ním, že jo, jako, ale. Tak Messi je za ním, tak víme, že to je průměr. No veši. kámo, a Neymar, 163. Kámo, tak to je úplně. Lingard, Lingard, Neymar. Easy. A to, to hraje Neymar, jakože trápnu francouzskou ligu, hej. No jasný, farmářskou. Lingard závěstem. Ne, asi. A hraje v Paříži, která je suverénně nejlepší. Well, Lingard tam tahá sám ve zem. Presně bo, tak. Ve Presně vestem. tak. No, prostě Jay-Z Lingard, no, ty vole. Já jsme k němu se nějak dostali, já nevím, jako. Kámo, prostě každý podcast přijde Lingard. Jo, hele, včera jsem dával ty, ne, Q&A, ne, jakoby prostě na, na Instagram, ne, jsem dával jo. otázky a co lidi se ptali a tak. No a ptali se mě tam, že kdo je největší goat fotbalu, ne? No? Tak klasika, víš co, Jay-Z, to jsem tam dal. Prostě ten Lingard a ty lidi jenom. No, ty ve, jsem zvědavý, jak se mu bude dařit příští sezónu, jako zatím se mu daří jenom tahle, April, No a co posledních pět let, to si jako neviděl, že se mu nedařilo. A já říkám, ty vole, lidi, jako je to Lingard, ty vole. A oni, tohle fakt není vůbec vtipný. A já, a já jenom, jo, podívej se, hele, já jenom, podívejte se na čísla, prostě má lepší čísla jak Messi, to jsou fakta. A jsou, někdy ne, vrátíš to. A jako golově jsou to fakta v lize. Jsou to fakta. Messi 99 minut na gol potřebuje. Lingard 98, to jsou nevyvrátitelný fakta. Messi je v Barceloně, která je titul. Lingard zachraňuje nebo hraje v zachraňujícím se vezdemu a dokáže je dotáhnout do boje o Tohle by prodávalo plátky novin. Zítra. To bude v Anglii, všude. Messi, horší než Lingard. Guardiola už nechceme si ho. Změnil svůj přestupový cíl, ale Manchester ho chce pustit minimálně za stopade. No, je to tak? Lingard, to si co? Jo, a by, by Norwich postupil do Premier League. <laughs> to je to poslední téma. To nezajímá. <laughs> Lingard je důležitý. Prej, až koupí Lingard, tak se o nich bude bavit. <laughs> jo. Nebo mohli by koupit třeba Braithwaite, ty vole. Norwich. Ty je krásný. Braithwaite puky v útoku. Ty vole, Braithwaite puky bych jim fandil. <laughs> no, brej, s pukem, vole. sta. No nic, tyhle. tak dneska si končíme, ne? Jo, jo končíme. postoupil, Sheffield se stoupil, no. Hmm. Ale jak byste, se z toho flika dostali k tomu Lingardovi? No, já nevím, já jsem nějak se dostal k Čupově totiž. Do No skrz přestupy, protože my jsme řešili přestupy a ty si tam vyjmenovával všechny ty hráče a já jsem teďka viděl, že Čupo zazdával prostě ale Dal si mi kvízovou věcí, otázku, kvízová otázka. Čupa. Na čupa, koliko dal gólov, já jsem to nějako skoro trafil a potom je se sa nějakou uh -huh. sali k Lingardovi, jako. Jasně, yes, yes. no prostě zkou zkoumali jsme minuty, v čem je lepší čupo, než, jako, než je třeba Sony, Martinez a tak dále. Rashford. Galar. Rashford, skoro v jedno, jedno, souverénně lepší, než, než mané. Prostě čupal. Jo, a proč jsme k Lingardovi? No. Okay. A jsme Lingardovi. Tak začali jsme u Čupa, to je taková jako ten druhý sled. Jo, druhý sled. Potom jsme přišli k opravdovému královi. Ale za na druhou stranu můžeš stále napísat, že Braveheart má jednu trofej v této sezóně a Ronaldo nula. Je to tak? Braithwaite je, je takový náš třetí král. <laughs> Ale jako by Lingard, Lingard je jednička, čupu dvojka, Bradford trojka. Tak mě, Světa trojka. Je to tak? Braveheart s desítkou, Lingard za, za, kilo do Reálu a čupu posadí levu. A, ka, a, a koučuje to... jich ole úsměv Solšer. A on mě souže. Yes, yes, yes. Jsi krásil. Je, příští rok tam budou velký změny v tom fotbale. ho posadí. Proto nechtějí kámo Haalanda. Ne kvůli Lewandowski, kvůli Čupovi. Kvůli tomu nemá přijít Haaland. Je tam Čupo. Je tam Čupo. OK, máme všetko. Tak jo. Díky, že jste to dokoukali až sem. První půlka byla brutálně nasraná, druhá půlka jsme si užívali. <laughs> <laughs> nějaký vtip. Museli jsme to vyvážit, aby byla trochu sranda, aby jsme se i my pobavili a neodcházeli totálně na straně. Je to tak. Tak se majte. si UEFA nekoupí.